Flashback je hra na Amigu. Je to hra na přání od hráče Petiu. A je to hra z roku 93 na čtyřech disketách. A já tady mám ještě verzi na Mac, která by měla jít spustit pod emulátorem na Amize. Má to asi 70 mega na hard disku. A ještě to má CDčko k tomu, který má 400 mega. A bohužel se mi to zatím nepodařilo spustit. Takže zatím si zahraju tuhle tu verzi na čtyřech disketách, ale tam tu rozhodně chci nějak spustit a zjistit, jak to vypadá a co tam je navíc. Doufám, že by tam byly nějaký filmečky. Tak, tahle hra se mi vždycky hrozně líbila. Ale nikam jsem se nedostal. Protože jsem tam šel pár obrazovek a pak jsem tam buď nevěděl, co mám dělat, anebo mě zabili, ale spíš myslím, že jsem nevěděl, co mám dělat. Takže určitě teďka se dostanu dál. Jsem na to zvědavý, jak to bude dál pokračovat. A asi si posunu kameru, ale to až tam uvidím nějaký obrys obrazu. To připomíná tady tím intrem Another World. Mě sejmuli, spadl jsem do džungle. Bylo nějaký rychlý, nebylo to nějaký zrychlený. Mám to normálně 12 kvůli nastavenou. Flashback, start password option. Podíváme se, co tady je. Level. Jo, to je obtížnost. Dáme si, co tam bylo. Joystick tip 0001. Jednotlačítkovej. Dvojklik, abych vytáhnul zbraň. Nevím, jestli to chci. Já zkusím to takhle. Tady dáme start. Už jsem ho dal. Disk 2. Jo, takže na prvním disku bylo intro. To bylo pěkný, propracovaný a plynulý. Načítá to. Tady jsem se... moucha na mě, to jsem si nepamatuju. Tu kostku si pamatuju a nevím, co s ní. Myslím, že ji mám najít asi, nebo... Ne, to mám u sebe. Code Fire. Tak teďka si tady pohraju s obrazem, protože je nějaký úplně miniaturní. Takže nejdřív ho zvětším. To je asi skoro maximum. Asi ani kamerou hejbat nebudu, jenom ho takhle zvětším a přisunu trošku. Tak. Takže to jsem já. Nemůžu, jenže já nevím, jak se to ovládá. Nemůžu to nějak sebrat, tu kostku. Můžu se skačit. Doufám, že se teda dostanu někam dál. Co děláme zerník? Vytahuje pistoli. Enter. Enter něco zapíná. Jestli je něco... přede mnou. A to bude asi všechno. Hele, ještě tady mám inventář. Štít. Kredity 0. Zbraň. Štít, jo. Skóre to má dokonce. Počkat. F1, tohle to otvírá. 4 štíty mám. Nejsou to třeba životy nebo něco? No uvidíme. No a co ta kostka? Kostka tady, jak já to chci sebrat? No už vidíme začátek, že nevím, jak to sebrat. Jestli to jde. Ježišmarja. Tak já se podívám dál, co je tohle, to je nějaký rozbitý, tam asi nevylezu. Vylezu. Aha. Počkej, jsem se ještě mohl kouknout tamhle. Jo, a já neumím skákat šikmo. Jsem myslel, že... počkat. Když držím, běhám. Když nedržím, chodím. Aha, to je obráceně než v Prince of Persia. Musím nějak... Už, Maria, počkejte. Neblbni zase.
Jo, tamhle nahoře mám teďka štít vybraný. A když si tam vyberu, tak tam mám vybranou zbraň. A kartu. Možná proto jsem se nikam nedostal, jsem asi neuměl používat ten inventář. No tak nevím. On mi neskáče. Já potřebuji skočit do dálky. Jestli se mi tady blokují klávesy, tak já neskočím. To je problém. Sakra. Co teď budu dělat? Protože já musím běžet, to znamená, že musím držet tlačítko a potom musím... Jo, aha. Ježišmarja, pryč. Ne, bojím. Ten mi vytáhne dělo určitě. Takže já musím neskákat čikmo, ale držet tlačítko. To zapnu běh. Běžet do strany a potom pustit do strany a dát nahoru, abych skočil. No, akorát, že musím trošku dřív, protože on než... Co to tam nevyleze? On než se rozhodne skočit. Tak, a jsem doma. A teďka zjistím, že tam se jít nedá. Hele, dá. A, tak tady bych asi umřel. Tam asi nepřeskočím na druhou stranu. Je to nějaký světlý. Tam nechci. Ale tam je nějaká plošina nalevo. Ne. Nahoru skáču nahoru. A když držím tlačítko a nahoru, tak skáču dopředu. Si to ještě naučím. Vytáhni tu zbraň, zabij ho. Je určitě zlej. Ježiš. Už vytáhl dělíčko. Tamhle dole je taky. A tamhle něco bliká vpravo dole. Já k němu nechci. Já jinam nemůžu. Čekaj, já bych chtěl zabít tohle nahoře. Ještě, že mám nekonečno nábojů. Jo, ustřel jsem mu sosátkou. A teď já si myslím, že když se tady rozběhnu a skočím a spadnu dolů, tak se zabiju. Zadej to. Měl bych zabít. A podívat se dolů. Čekaj, když vlezu sem, já jdu strašně opatrně. Jo, vede to tam dolů někam. Tak já půjdu nejdřív horem. Takže tam dolů asi budu muset jít. Tak, nemůžu tady něco použít. Jak to, že ten enter teďka už nic nedělá, když mám tu kartu. A když jsem měl zbraň, tak to něco dělalo. Jo, ten štít jenom dělá tohleto. A když mám zbraň. Nic. No, nevadí. Podívám se dál. Radši půjdu ozbrojený. Tady je nějaký parchant. Bych chtěl hodit mu na hlavu granát. Tam nejdu. Tam se bojím. Takže musím tady k tomu robůtkovi. Čekat, abych mohl dělat kotrmelec. Teďka jaká... Můžu se spustit. Spust se. Jo, můžu a musím držet a dát do... Uá. Mě chce ugrilovat. No tak, on než dělej, utíkej. Nebo aspoň jdi, no. Půjdeš ke mně. Ten parchant jde. Au. No, a takhle to dopadá. Ale jsem tady. Něco tady je. Doufám, že se naučím sbírat věci, když jsem tam nahoře nechal tu kostku. Holocube. Holokostka. Tak já jsem ji tam asi nenechal, ona spadla sem dolů. Tak jsem ji odstrčil. No prostě držím a seberu to. Sebral jsem holokostku. Holokostka. Co s tím? Oh, jsem ji použil. Hej, tu jsem já. Čau, Konráde.
musíš přemýšlet, jak jsi nahrál tohle hlášení bez toho, aby jsi to pamatoval. Dobrá otázka. Ale zabralo by moc dlouho to vysvětlovat a času je málo. Pokud se chceš zachránit, tak musíš kontaktovat starého kámoše Iana v Novém Washingtonu. On ti vysvětlí všechno. Hodně štěstí a dávej bacha, protože něco je tady asi nebezpečno. Abych se asi mohl do té kostky podívat znovu, ale už mi všechno řek. A tam ještě furt něco blikalo? Už to neblikalo. Tudy neprojdu. No. Já teďka musím do nebezpečných vod, sakra. Do prčic. Já jsem měl jít asi tam tudy. Tam je takový převis. Tady vylíst nahoru. Jo. Robůtek, s tebou mám nevyřízený účty, ty parchante. Vytáhni tu anténu. Vytáhni. Co je? No se tudy nedá jít. Dá? No, máš to. Mohl jsi tady v klidu jezdit. Nechtělo se ti, tak to máš. Půjdu asi horem. Abych mohl zase spadnout dolů. To už je moc daleko. To jsem měl jít spodem. Počkat, není tady něco? Ani nevím, kde mám nějakou životnost, nebo neubralo mi to štít, když mě trefil. Ubralo, sakra, asi, jestli mi to neubralo něco jiného. Takže to jsou asi životy. Ještě dvakrát mě může někdo klepnout a pak umřu. Tamhle musím počkat, já bych to mohl přeskočit takhle z místa možná a chytit se. A nebo ne. Bude asi rozeběh. Ale v klidu. Tady je nějaký železo, do toho bych si chtěl nabít ten štít, ale to je tam asi jenom jako pozadí. Tamhle vpravo nahoře je nějaká dřevěná plošina. Tam bych možná, jakože bych se rozeběh, skočil a co bych tam dělal? Bych se tam zaprvé stejně nechytil. Co bych tam vylez takhle? Nebo že bych mu ji schodil na hlavu? A, no a to tam nejde nic dělat? Tak já nevím, co tady teda. To musím zase k němu. Není to ten hodnej. To asi nebude. Bude zlej. Když má u sebe má nějakou páku, já myslel, že má ký. Počkat, vezmu si toto. A jdu na něj. Kotrmelec. Ježiš, to není páka. Ježiš, tam je zeď. Ne, on je blbej. No to je hezký, že jsi blbej, ale já tě nezabiju. No, trošku to čítlo, nemůžu ho obrat, protože on vystřelil první. A tohle je zatím asi jediná cesta, kam můžu. Ježíš, další. Ale on je za dveřma. A ježíš, tam je robůtek. A tady jsem určitě ještě všude byl, já vím, že jsem šel nějak doprava, tam bylo něco, nějaký had nebo co. No a pak jsem skončil, že jsem už nevěděl co. Hele, šutr. Mám šutr. K čemu je šutr? Můžu ho hodit a někoho odlákat? Nebo něco zatížit? Kde je šutr? Dejte mi. Aha, tady. Až ho použiju. To jsem asi nehodil dobře. Nikoho to nezajímá. Jsem měl to hodit sem dolů asi. A co by se stalo? Ne, to musím možná na něco zatížit. No. Takže já tam zase musím spadnout takhle jenom tak. To se mi nějak nezdá. Ježiš,
on než udělá to, co chci. Seber to aspoň. A je. Tak, se podívám tady dolů. Ježiši, to jsem si taky mohl pamatovat. On přijde za mnou, to si pamatuju. Jenže já už budu připravený. Vytáhni tu anténku a ti ustřelím. Můžu se kotrmelit, když jsem takhle bezbraně? Můžu. No, tam ten moc inteligentní není, když tam střílí do zdi a já ho hezky zezadu odprásknu. Kdyby mu mohli... No proč se ho neodprásknu? Aha, já ho můžu majznout. To mi nikdo neřekl. Cartridge. Dej to sem. Sebral si cartridge. Můžu ji použít? Asi ne. Nula. Já jsem ji sebral a mám nula. No, můžu někam strčit jenom. Robotek se tam maskuje. Takže cartridge. Shooter. Tamhle bych chtěl... Tam může být taky něco schovaného tady. Já nevím, jestli jsem... Hele, on je nalákaný úplně doleva. Takže já se tam vylezu. Vytáhnu zbraň rychle. Vytáhni! Nezabij mě. Jau! Kolik mám toho? Štítu? Asi nula už. Nula, no, takže jedna rána je po mně. Jsem doufal, že to nemá splash damage. Že mě to nezabije, když nejsem v tom a monoprat. A proč jsou tady jen tak zavřený dveře? Jenom aby mě to nezabilo. Aha. To je odvírač dveří. Mhm. Čekat, to musím držet a dát dolů. Jinak se jenom skrčím. Jo. Ten mě asi dodělá. Počkej, já se tady prozkoumám, protože tady může být něco na zemi, co nevidím. A teďka ještě nemám odhad v tom skoku, jak skočím daleko. Abych to nepřeskočil. Dobrý. Já bych asi neskákal, to by mě mohlo zranit. Radši slezu. Tak. Taky nic není. Se podívám sem. Teď mě zabijou a půjdu to celý znova. Musím být připravený. A tady nějaký most, který tady není. A počkat. Cartridge lock. Abych přiš čekal, že to bude chtít tu kartu. Cartridge 0. Asi nevíde. A zkusím ještě tu kartu. A to je holocube, to ne. Tohle. No, to nejde vůbec. A co pistolí to rozsekat na hadry? Ježíš. Myslel, že skočí dopředu. Pistolí to nejde. A ještě šutrem bych to mohl rozmlátit. Jde. Já jsem to zahodil dolů. A mám po šutru, no. A co, když teďka už to nejde udělat? A to bylo spíš, že jsem ho měl nalákat sem a nějak ho sejmout. Určitě, tím šutrem. Šutrem ho nesejmout, ale nalákat. Bych potřeboval jenom tak spadnout na engine, než on stane. Hle, to bylo rychlý. Nedoufám po něm. Po něm. Nemá něco. A tady nějaký jedovej oblak. Tady bych mohl za něj vylízt, že jo? A on si to asi všimne. Nebo je tak blbej, že ne? Abych řekl, že nebude tak blbej. Jestli to vůbec jde. No to asi nejde. Tam je asi zeď. No to je divný. Vypadá to jako, že by to mělo jít. Já jdu dál, ale bojím se. Radši se ozbrojím. Tak tady je vraždící zem.
ale nemělo být úplně těžký, pokud vím, jak daleko to skáče. Uf. To bude ještě lehčí, aha. A co je tohle? Generátor energie, takže já si tady nabiju všechno. Štít si potřebuji nabít nutně. Štít? Nabito. Jo. A doplnil jsem si energii. Kolik? 4. Tady 4 zásahy mám, paráda. Ještě bych mohl nabít kredity, to asi ne, ale můžu taky zkusit. To vůbec nejde používat ty kredity. Potom pistoli. Taky ne. Holokostku těžko. A tady tu cartridge. Hele, jsem ji nabil a teďka budu moct zapnout ten most. Jak to vypadá? 50? Cože? Spíš vypadá jak nějaký zásobník. Aha, ono to nepojede. To musím ručně. Doufám, že tamhle na pravý straně nic není, já tam nepůjdu. Proč se mě to napadlo, jak tam budu chtít jít? Tohle zkusím hnedka odprásknout, aniž by se zpamatoval. No, tak jsme se odpráskli oba najednou. A já se tamhle dobiju zase. A měl teda rychlou reakci. Doufám, že tudy půjdu zpátky. Počkat, abych řekl, že tady nahoru. Počkat. No, nejde to dál. Tady nahoru asi. Tady nikdo není, jo. Tam je nahoře nějaký raketomet, nebo co to je. Ale tady jsou zapínače a vypínače. Tady projdu a tím něco vypnu. Potřebuji tady něco vypínat. Ne, potřebuji jít nahoru a zapnout výtah, aby vyjel dolů. Teda vyjel nahoru, doprostřed. A tady vůbec jako nemůžu, nebo těžko poznávám. Ne, jo, on je nahoře asi. Těžko poznávám, kde je kraj toho té plošiny. Tímhle to pošlu dolů, nebo jinam. A to druhý musím přeskočit, abych do toho nevlez a neposlal to zase zpátky. Tak, teďka tady vylezu. Pošlu to dolů. Tak asi tímhle. Ne, nerozebíhej se. Tak, teď vylezu. Co je tohle? Nic. Tohle? Taky nic. Dobře, jdu dál. Musí bouchačku. A co je tady? Jo, to je ono, to si pamatuju. Tady to je vpravo dole, že někdo chce pomoct. To jsem myslel, že je had, tak dobře. Tak to není had, je to člověk. A dál jsem se nedostal. Si myslím. Help, help. Chce pomoct. Dobře. Jak na mě koukal, teď kouká na mě, to je promakaný. Zraněný muž, můžu s ním mluvit. Jo, a to asi tlačítkem, tak. Pomož mi, mladý muži, byl jsem napaden mutanty. A nemůžu chodit. Já jsem něco odmáčk a nepřečet jsem si to. A to asi... Ne, nepřepíná se to samo. Nebo se mi to jenom zdá. Najdi můj teleportér. Potřebuju nutně lékařskou pomoc. Mám totiž takový pocit, že mě se to tady... Ne, to se mi asi jenom zdá. Že já tady mám nastavený šipky na klávesách. Chce teleporter, ten nemám. Já mám zase šipky na kurzorových šipkách, mám namapovaný joystick, takže když si dám, když se mi to překrývá s kurzorovýma šipkama na klávesnici Amigy. Že tady, když dám jednou doprava, tak tady se na Amize asi přepínalo kurzorovýma šipkama i joystickem. A teďka, když dám doprava, tak mám to zmáčené kurzorovou šipku i joystick doprava. Tak někdy to jde o dva a blbě se mi tady trefuje. Tak jsem myslel, že i s tím tlačítkem se mi to děje. Ale to snad ne. Že bych dvakrát jakoby kliknul, když jednou kliknu. Takže mi to...
mi to překlikávalo ty texty o dva. Tak doufám, že se tady nebude, to nevede, nic dít. Cestou se ještě dobiju. Jo, počkat. Já myslím, že tady bych se mohl prokutálet dolů, abych to nemusel obcházet. Tady. A ono to asi... Ono to asi nepůjde. On to vůbec zkoušet, vypadá to nebezpečně. Já jsem se tam chtěl ještě dobít, ale zkusím to, abych věděl. Ježišmarja, ono to opravdu jde a ještě mě to zabije. Pane bože! 400 bodů jsem nahrál. F1. To si dělají srandu, jdu celý znova. Opravdu, že jo. A to jsem dělal jenom takovou věc, že mě to napadlo. A tak oni tam udělají díru, která je k tomu, aby mě to zabilo jenom. To k ničemu jinému není. Asi. Tak to nebylo dobrý. Ale moment. No musím celý znova, no. Ale můžu to udělat asi nějak chytřejš. Čekat tlačítkem. Zebral jsem novou kostku, podíváme se na ní. I když asi nemusím. Můžu to nějak urychlit. No, tady ty videjka mohly být nějaký ještě úplně 3D, třeba na tom Macu. A to jsem zvědavý potom, jak to bude vypadat jinak, až to rozchodím někdy. To jde odmáčknout. Pokud si chceš zachránit kůži, musíš kontaktovat kámoše ve fondu Washingtonu. Hodně štěstí a dávej bacha, protože si hraj se s mým životem. No, říkám já sám sobě. Teď jsem šel opatrně, takže jsem to přežil a teďka se budu snažit jít rychle, takže to nepřežiju. Radši jdu pryč. I když vlastně nemusím, že jo, já tam mám potom to dobíjení. Tak tady musím přeskočit velkým skokem a nejdřív odprásknu tamhle toho, co si tady dovoluje. Tak. Jak se tam zaprášilo, jak jsem tam dopad. Takový promakaný efekty. Krásně, tady chodím jako by nic. Možná budu moc teďka zabít ty nepřátelé nějak chytřejš. Majznu ho tou pistolí. Tak ho zastřelím. No, tak to nebylo moc lepší teda. Jo, takže co tady? Tady bych se možná měl skutálet. Nevím, já radši to udělám po staru. Hlavně si tady vemu šutra, už ho nebudu házet do díry. Určitě ho někde budu potřebovat. Nebo počkat, tady to můžu vyzkoušet vlastně ten šutr. Jo, počkat, já ten šutr můžu hodit tamhle do toho detektoru a oni se odevřou ty dveře. A k čemu mi to je jako? Že se mi tam, že po mně půjdou oba. To mi asi moc k ničemu není. Ale zkusit to můžu. Jestli to vůbec jde. Takhle bych to hodil. A netrefil jsem se tam. A nebo to nejde. Já se musím skutálet, protože to se tady nedá.
se strašně, hrozně pomalu hejbe. No, tamhle, teďka tam nemůžu do toho detektoru, on by odevřel ty dveře a hned by mě odprásk. Já ho tady majznu tentokrát už doopravdy, ježiši. No a to říkám, že mě tady zabijou tentokrát. To bude jenom hůř. Ne, nezabij mě, kam mě to hodilo? Tam ale musím, že jo, tady seberu z něj něco. On tam má pod náma, mu svítí ta zelená věc. Tak a máš to. Tohle si vemu. Cartridge. Tak zabiju robotka, i když já tudy půjdu zpátky, půjdu, no. Tak ho radši zabiju. I když já bych ho radši zabil až potom, protože teďka už mám ubráno a on mě možná přizabije trošku. Ten shooter jsem tam nechal, ale já ho nepotřebuji tady. Pak na něj stejně zapomenu, takže už je ztracený stejně. Počkat, ten most je tady, ne? No jo. Tak to jsem si ten shooter měl vzít, tam už nepůjdu. No nic. Tady, podle mě jsem ho měl tady nějak odlákat tím šutrem. O nebo ne? No, to je zákeřná díra. Kdyby tam nebyla, tak ji ani neskouším. A tamhle na druhé straně, za tou dírou je taky plošina. A tam už se vůbec nedá nějak skočit. Tady myslím, nic nebylo vpravo. Celkem bezpečný. Tady se dobiju. Tak. Dobijeme životy, kterých mám 0. Dobijeme cartridge, kterých mám 0. Musím jít za člověkem. Počkat, tady bych mohl ještě sem. Tady jsem nebyl. Jestli to jde. Stejně co není. Samozřejmě, že ne. Tady zase nestihnu ho zastřelit, že jo? Jako minule. No, to se nedá. Možná se tam přikutá let. Já jsem od začátku držel střílení a nestihlo se to. Tohle to umím. Myslím si, jestli to bylo v téhle hře, že v někde je nějaký obří skok, kde jsem potom zjistil, že se má rozeběhnout, skočit. A on jak máchne tou rukou nahoru, tak se tam chytí. Jestli to nebylo to místo, kde jsem zakys. Tak no. A že bys mi něco dal. Sem jdu takovou dálku. Tak, teďka už nepolezu dírou. Jsem si myslel aspoň, že to bude zkratka třeba. A proč ji tam dávali? Nebo třeba se dá prolíst nějak jinak. Počkat. Jo, tady se nedá na nic šlápnout, to je dobře. Tak, tady můžu taky spadnout. Možná se dá prokutálet tak, abych zastavil těsně za tím plotem a pak se spustil dolů a měl bych opravdu zkratku, ale teďka už to zkoušet nebudu, teda opakovat to znova nechci. Jo, tady to asi takhle proskočím. Tak. Nevím, proč ta energie byla i tam vzadu, kde se chodit nemusí.
A já si myslím, že tady sem se potom vrátím ještě k tomu člověku asi. A tady už nebude tenhle ten zelený oheň. Jestli si to nepletu s něčím. A já myslím, že jsem se dostal k němu a pak už jsem tady jenom bloudil, protože jsem asi nenašel tu cartridge a neuměl to nabít. Cartridge. Já ji mám, aha. Potřebuju plně nabitou magnetickou cartridge. Vždyť mám. Pane, plně nabito. Co to kicá? No tak teď jsem skončil. Co to je? Holokostko, řekni mi něco. Mi asi řekneš to samý zase, že jo? No? No mi to píše furt to samý. To je jako kdybych ji tam nepoužil vůbec. Protože já ji mám použít enterem a ne tlačítkem, že jo? Aha, to je ještě možný. No jasně. Je. Ježiši? Vytáhni sosák. Tak. Jak to dopadlo s tou cartridge? Je úplně vybitá, nebo mi, úplně mi zmizela? Aha. Takže tam propadnu v tom prostředku, kde to není spojený. Co bude tady? Zase jsou tady proudy. Bojím. Neměl jsem to nějak zapnout? To by mi tam snad ukazovalo, že stojím u něčeho aktivního. Tamhle ten pařez, co tam je, u toho výtahu. Tohle vypadá jako nějaký ovladač. Prčic. Podívám se dolů. Jo. Vypadá, že bych se mohl. Tohle je zavřený. Ale pode mnou je to taky zavřený, takže já půjdu nahoru. Já myslím, že tady to bude už nějaký jednoduchý, že dostanu kód, abych nešel zase úplně od začátku. Co je tohle? Save! Oh. Saving. Zázrak. No to jako kód jsem nedostal. Někam se to savelo. Asi když umřu, tak půjdu prostě odsaď. Takže sem asi nemůžu. Jinak kdybych se rozeběh a chyt se tam, tak bych tam mohl, ale nevím k čemu. Tam výtah tam není zatím. A tohle bude horší. Bude hned ke mně, tenhle ten sosák. Nestih to, je to dobrý. Cartlock. No kartu mám, ale vybitou. Kredity. A zase jsem skončil. Čekat. Sakra, co teď? Tohle si vemu. Použij to. Ne, on to nepoužije ani. Ani se nesnaží. Ještě můžu tohle. Kine. A potom už mi zbývá jenom pistole, což je nesmysl. No, to je dobrý teda. Tak, ale tam byla ještě, myslím, cesta jinam, že jo? Takže není to úplně tak strašný. Ještě jsem úplně nezakys. Tudy asi nevyskočím, musím. Jo, dobrý. Tak teď už nevím, jestli tam byla cesta. Co tady ten pařez? Ten je takhle vepředu, to asi není žádný ovládací zařízení. Tady je taky pařez, to je prostě jenom pozadí. No do prčic.
Tady je jasná ukázka, jak jsem to tehdy zakysával. Asi přesně takhle, ale já si myslím, že tohle už jsem až moc daleko na ty moje pokusy. Možná někdy, když jsem to hrál nebo zkoušel pozdějiš, někdy v téhle době, tak jsem se dostal sem možná. Protože úplně tak neznámý mi to nepřijde. Takže já nevím. Ale tam nic nebliká nahoře, takže to asi nepolezu. To bych to tady rozstřílel. Něco s tou kartou? Potřebuji někde najít kartu. Prčic. Co s tím? Čekáte, já zkusím speciální věci, tady rozeběhnu a skočím. Ne. Nebylo dobrý. Nepřizabilo mě to náhodou. Ne. Podívám se do holokostky, jestli mi něco neřekne. Řekne asi to samý, že jo? To je to samý. Já nechci mačkat escape, nebo si vypnu emulátor úplně. Sice když mačknu shift escape, tak by to měl být amigácký. Ale moc nechci na to vsadit všechno. No a každopádně já teďka nevím, co mám dělat. Že jo? Můžu tam sebrat ještě ten shooter. Ale nevidím, k čemu by mi byl. Tady potřebuju kartu, kterou mám, ale nula. To je možná počet klíčů, kolik mám. Takže ne, že mám nulovou kartu, ale nula klíčů. No, ale tohle byla jediná možnost, kam se mohl jít. Nic jsem tady nesebral. Takže to je zákys. Prostě nikudy nedojdu nikam. Tady nahoru. Zkusím ještě vyskočit, ale to je nesmysl. No, tady nejde. Tady bych se mohl teda rozeběhnout. No, tohle mi nevyšlo. No a to je konečná. Ježišmarja. Ještě, že tam mám ten safe. No. Co mě stih skočit. Ale oni tady doplnili robotka. Já ho teda odprásknu ještě. By neřekli. Kdyby třeba vybouchu těch dveří a zničil je. Jak to, že tady ten terminál pode mnou je trošku jiný než ten terminál vpravo? Nějaký divný. Doufám, že tady všude nebudou ty nepřátelé. Tady ten blesk mě teda zabije okamžitě, to je zajímavý. Nemůžu tady třeba vyjet s tím nějak nahoru? Proč je tady ten výtah a nic nedělá? Věď. Zapni tady ten pařez. To je takový divný pařez, že bych řekl, že se nějak zapnout má. Já mám nějaký zapínadlo. Holokostka, pistole, která nevím, jestli se k něčemu používá takhle z inventáře. Asi ne. No, možná můžu do ní dát nějak náboje. No a tady kredity. Možná jsou to kreditky. No, takže já nevím, já jsem byl rád, že jsem se dostal tady za most. Že tady bude nějaký pokračování, je ono prdlajs. Není tady něco? Ne. Všechno vypadá jako výtah. Tohle už je
Dělá to ještě něco? To už asi nic nedělá. No, já můžu jít maximálně. Tady se nic přece nemohlo změnit nikde. Sakra. Můžu jít nahoru pro ten shooter. Což je podle mě jenom nějaká věc na to, abych buď někoho odlákal, anebo ho hodil někam do nějakého toho detektoru, aby se někde něco zavřelo a já tam nemusel chodit. Nebo odevřelo. A tady bude někde určitě někde nějaká karta schovaná někde na zemi a já ji neuvidím. Musím ji najít. To je jediná možnost podle mě. Já tady budu takhle chodit, dokud se něco někde neodevře. Jau. Tady je jenom shooter. Ten si vemu. Tak. Tady si můžu natrénovat, jestli když hodím ten shooter do toho detektoru. Jestli ho to zapne, aby jsme věděli. Vemu shooter. Třeba tady na začátku této šibenice. Hodím. Hele, jo, asi to bude, no. Protože to začalo svítit. No, to je dobrý, no. No a co teď? Tam vpravo přece nic. A já jsem vůbec nic neudělal, jsem si to akorát uložil. To je blbý. Tady bude někde schovaný v nějakém rohu, někde nějaký klíč, nebo něco. Bude tam úplně na začátku, jak tam něco blikalo a já jsem neuměl ještě sbírat věci asi. Asi se tam budu muset podívat, no tady bych taky ještě mohl zkusit skočit tamhle na to a to se akorát zabiju. Ale tam taky nic není. Ale třeba tam je schovaná ta karta, to je blbost, že by to bylo takhle neviditelný úplně. Tamhle je co bliká. No, jak to, že jsem tam nešel? To je nějaký neviditelný tam. Minule jsem to taky viděl, ale pak už jsem... Já jsem myslel, že to byla ta cartridge, a to je úplně někde jinde. Já tady radši slezu, se všeho bojím. Tady. A nahoru teďka. Aha. Takový zákoutí. Credit card, no, to je ono. A nemám tady nějakou mapu? Nemám, asi. No tak teď už můžu zase pokračovat. Tak já můžu sem, teďka nevím jestli dolů nebo kam, podívám se dolů. Jo. Takhle, tady bych mohl skočit, ale radši to nebudu riskovat, kdo ví, co by se ještě stalo. A to byla taková pauza menší. To je samozřejmě, jsem to tam předtím viděl. Ale nějak jsem si, ježišmarja. Nějak jsem si myslel, že je to ten cartridge. Tady si to radši ještě uložím znova. Až mě tady zase něco zabije, abych nechodil znova pro tu kredit kartu. Saving, jak to, že to saveuje tak dlouho, jako kdyby se to ukládalo na disketu, ale vypadá, že ne. Tak, teďka to konečně odemknu a bude klid. Sakra. Pro boha, odemkni to. Ten blbec to neodemyká. Ty tu... To jsou asi prachy, to není klíč. Kredity. Jako kreditní karta, na který mám prachy. Ježíši, takže já jsem nic neudělal. Ale ne, já jsem myslel, že se dostanu dál. Ježišmarja. Tímhle jenom sbírám nebo se koukám na věci a tímhle enterem to používám, to nejde ani použít ty kredity takhle.
Já tady použiju ještě jednou všechno, protože ne, tohle nepoužiju. Tohle vím, že nejde. A kámen, no, taky asi nepoužiju. No, tak to je dobrý teda, no. Tak já jsem zakysnul opravdu. Tady bude někde nějaký ten přeskok, jak jsem říkal asi. Něco zase někde nevidím. Nebo jsem někde něco přehlíd. Nemůžu se tady třeba prokutálet, ale tam je takový místo. No, nemůžu. Tady se rozeběhnout a skočit můžu, ale tam je k ničemu. No. To je o ničem. Ježišmarja. Tenhle ten blesk na zemi. Ale to vlastně jsem tady nic neudělal, takže je to úplně jedno. Ještě jsem si to uložil. No tak kredity jsem sebral úplně na prd. Za to si asi budu někde něco nakupovat. Možná. Ne, teď mě to zabije. No, takže jsem zase tam, kde jsem byl. A já mám takový pocit, že takhle v dlouhým výtahem jsem někdy jel. Ale ne, když jsem měl Amigu, až když jsem měl emulátor. To jsem si asi musel najít nějaký návod na netu. Někde tady musí ležet nějaký klíč. Mě to zase se smaží, že jo. Nebude to náhodou tam, jak jsem se zabil, ale opravdu, že tam mám přeskočit? A tam nic není. To by tam něco blikalo, ne? I tam ani není vidět, že se tam mám prokutálet. Tak ještě, aby tam dali něco, co ani nebliká. To je úplná blbost. A nebude to třeba tady u toho? Můžu udělat ještě krok. No, radši ne. Kdyby tady šlo takhle vyskočit, tak bych to ještě chápal. No, to nejde. Jak to? Když jsem u toho ještě nebyl. No, tak vidíme aspoň, jak to vypadá, když mě to usmaží. No, ale podle mě já nemůžu. Tam všude vpravo. No dobře, tak a tam jsem. On to přeběh nějak. Aspoň, že mám nekonečnou životu. Kolik mám bodů? Už mám aspoň 500. Si myslím, že jo. Když jsem sebral jednu věc. A shooter. Tak jestli se mám podívat ještě k té mrtvole. Která on ještě žije, no. Trič. Podívám se ještě k mrtvole a pak se podívám na začátek a dál jsem skončil, jestli nic nenajdu nikde. Stojí tam mrtvola, dej mi něco. To nemáte nikdo klíč, jste tam tak zavřený. Tady se, jo, až půjdu zpátky, jak se zkusím prokotrmelit, ale zůstat zatím. A to bych tam stejně neproskočil, ne, na tu druhou stranu. A i kdybych tam proskočil, tak tam to nikam nevede. Tamhle vpravo jsem taky nebyl. A tam taky nic není, akorát je tam smrt. Tam ani nepůjdu radši. Proč tady bliká ten detektor? Když tam šlápnu, co ten detektor dělá? Nemám tam dát shooter tady na ten. To bych se hodně blbě trefoval teda. Každopádně... Je to divný. Proč je tady? Kde mám tu energii? 3. Dobijeme. Jak se mi to nezdá tady ten... Proč je tam tak divně? Ale takže by to bylo na přisunutí tohohle výtahu, který je tady dole, ale on nahoru nejde. Tak a jdu.
Protože mám shooter, který jsem nikdy nepoužil. To je nějaký divný. Já k tomu nerozumím. Tady nic. Tady taky nic. Doprava taky nemá smysl chodit. Tady prostě nikde nic není. Může být jenom na začátku něco. Help, help. No, já vím. Nemáš nahoru kartu? Dej mi. Tady někam zalez. Bla, bla. Teleporter. No. To by použiju štít. Používám jenom na dobití. Kredity ti můžu dát. Nechceš? Nechce. Pistoli, že bych ho oddělal, aby se netrápil. Nejde. No a shooter nebude chtít. No tak tady opravdu nejde nic dělat. Tady nahoru, že bych skočil, taky ne. Nic. No, ty chceš teleporter. Já se nechci dívat na nějaký návody, já se na to chci přijít sám. Prčic. Takový tušení, že jsem asi taky dřív na emulátoru hledal nějaký návod, protože... Ale tak tady nemůže být tak těžký. Na co mám ten šutr? Proč je tam dole ten detektor? Třeba ten dlouhý výtah vyjede nahoru, když já tady zatížím ten detektor. To je blbost. Na druhé straně mapy bude něco vyjíždět někam. Tady jsem chtěl se zastavit zatím a přeskočit na druhou stranu. A k čemu mi to bude? Úplně k ničemu. Tohle opravdu bude asi jenom zkratka. Já mě tam trochu znervozňuje ta plošinka nalevo. No a tady ten detektor dole. Hleda, že by někdo potom někdy ten výtah posunul nahoru a tím detektorem jsem ho dal dolů. A nebo poprvé, když jsem sem šel, tak jsem ho tím stáhnul dolů. Asi jo, to bude asi ono. Takže tohle jsem si vyřešil. Teďka bych zkusil tady tu plošinku využít, ale nějak chytřejc. No, tak takhle ne. Tak to možná nejde ani využít tak, jak jsem si myslel. Protože jsem byl dost daleko a stejně mě to svalilo až dolů. No, tak každopádně já jsem chtěl jít stejně zpátky a nahoru, takže to můžu jít rovnou tudy. Tady mě to zase zabije, tentokrát to vím. No, tohle jsem si myslel, že by vyjelo a já bych šel třeba dolů. No. No, teďka půjdu teda zpátky a zkusím tam najít ještě nějakou tajnou chodbu, kterou jsem minul. Což se mi asi nepodaří. To teda se mi podaří, já se chci dostat dál. Akorát jsem se chtěl dostat dál jako rychlejš a ne tady bloudit v prvním levelu. Jak dlouho? Hodinu. To bylo hlavně tím, že jsem umřel, no. Vrátilo mě to. No, takže tady jsem. Tady je to v pohodě, tady vylezu, tady byly ty kredity, které jsou mi úplně na prd. Jsou prostě prachy podle mě. Nevím teda. Asi tam bude někde nějaký shop, kde si můžu něco nakupovat. No, tady už to teďka neznám. Třeba jsem tady ani ne... Aha, to nikam nevede. To pozadí je takový jako... Tady je pode mnou ten motanec na pozadí. A ten je průchozí. A tamhle vzadu vpravo je strom, který vypadá skoro stejně a ten už průchozí není. No, tak já zkusím teda... Tady bych se neměl zabít ještě. Já zkusím tady vyskočit nahoru. Tady nevyskočím nahoru.
Tam doprava. Já se tady zase zabiju. Čekat. Tak já se tady ještě nebudu zabíjet, to bude poslední možnost, co mě napadne. Tady odsaď přeskočit doprava, takovou dálku to nejde. Co to tady je za železo? Proskoumám to tady dole. Že tady už jsem stejně všude 10krát byl, že jo? Tam je nějaká anténa zase. Jestli zjistím, že tam na začátku, jak jsem se probudil. Takže je tam ta karta na odvírání dveří. Tak mě umejou. Nějaký detektor. Vylez tam. A skočí do zdi. To asi odvíralo ty dveře dole, nebo... Tam vede nějaký výtah zase. Nějaká anténka. Nějaká díra v podlaze, to asi na nic. Nic není. Nikde nic není, prostě pustá džungle. Tady můžu dupat maximálně. Se podívám zpátky, jestli to je cesta, kudy jsem mohl normálně jít nahoru. Jo, tady jsem šel dolů, prošel jsem to všechno a tady jsem mohl jít nahoru. Takže jediná cesta už je potom tady. Uf. Tady můžu maximálně tak skočit do nikam. Že bych se tady chytil za tu liánu. Tamhle vpravo dole nějaká plošina. Na tu se ale nedostanu. Tak já se tady mám rozeběhnout a skočit, jo. To je smrt. Ale jinak nevím. Já se rozeběhnu tady odsaď, aby mi to nepřepínalo v obraz. No. Tam ani nic nebylo. 900 bodů mám. No, to je konečná. Já nevím, co dál. Vůbec nic mě nenapadá. Něco jsem musel někde přehlídnout. Jediné, co mě napadá, je se tam prokotrmelit. Jak mi to nevyšlo. Já to ještě jednou zkusím, ale podle mě je to nesmysl. Podle mě to nepůjde. Tak by mě teda zajímalo, to bude trapný. To bude hrozně trapný, jak se má dostat dál. Ježíš, mě to nezabilo. Vůbec absolutně nic mě nenapadá. Že jsem mohl zastřelit, zkoušel jsem zastřelit toho zraněného, to je blbost, ne? A kdybych se rozeběhl a zkusil se chytit tamhle nahoře. To je jediný, kam mě ještě napadá, že by se možná nějak dalo dostat, ale tam nic není, jo, takže i kdybych se tam dostal, tak nic. Takhle, no, to je blbost. Ale vím, že někam jsem se takhle musel dostat, takže já jsem se musel dostat dál. A zaručeně s tím návodem, no. Já se tady zkusím ještě tím kotrmelcem. Co kdybych si dobil kreditní kartu, nejde. Tady já teda půjdu ještě dál, tady odsaď, to už tam nemůžu dojet. Čeká, vytáhnu pistoli, s tím se líp kutálí. No, to tam nedojedu. Když jsem odsaď, čeká, s tím se blbě chodí. Když jdu odsaď, tak tam nedojedu.
A když jdu o krok blíž, tak už dojedu až dolů. Jo, krok. No, a to mě zabije. No. No, takže já nevím. Přiznávám se, že jsem zakysnul. A vůbec mě nenapadá. Co a kde? To mě štve. Já si to nechci najít na internetu. To není možný. Můžete něco rozstřelit. Nebo rozbít ten ovládací panel. Proč ho nerozmlátí tou pistolí? Rozmlať to. Zandej to. Vem si pistoli. Rozmlať to pažbo. Ne. To bude čuchat a nerozmlátí to. Cardlock. No, kartu. Nemám. Nemám kartu. Ještě jednou tam narvu tady tu kreditní kartu. Takhle se tam nerve. On se tam rve takhle. Ještě tu pažbu zkusím jednou. Trošku blbý ovládání, že používají se věci, které mám vybraný enterem, že musím držet. A kouká se na věci nebo sbírají se dlouhým podržením tlačítka. Já opravdu musím se podívat, jak se na tom musí jít. Ach jo, to je potupa. Prčic. Když jsem na to někdy musel přijít, nebo musel jsem si to někdy najít, tak přece. Nechci, ale musím se podívat někam na YouTube asi. Mi to ani myš nedá. Ani samo to nechce mi to dovolit. To bude trapný. Takže asi vyhledám Flash, Bacuk, Amiga, Gameplay. Ani to nebudu ukazovat radši. Level 1, no. Tady mi někdo ukáže, jak se hraje level 1. Doleze k tomu zraněnému. No to víš, že jo, že mi to dvojkliká. Počkat, on mu něco říkal. Jinýho. Tak počkat. Chlape, pomož mi, byl jsem, zautočili mě, na mě. Zbyli mě a vzali mi teleportér. Jak to, že on ho má? On mu dones teleportér. Kde ho vzal? Kde vzal teleporter? Okamžitě mi to prozraďte. Já to snad budu muset tady někde. Kde se to tady takhle? Takhle ne. Takhle. Ať je vidět, co tady vidím. Kámen. Počkat. Co je tohle? On je někde jinde. Jak to, že je někde jinde? Tady vzal teleporter. Jak se sem dostal? On se někudy spustil. Kam to vlez? Tady jsem nebyl. Zpátky. Jak to, že si tady jezdí? Tady jde normálně. Zabije ho. To jsem udělal. Jde, kde jde? On si jezdí výtahem. On si normálně jede výtahem. Jako normálka. Chcete jako říct, že stačí přijít na ten výtah a nějak jet? Posun teda zvědavý. Jsem čekal, že mi to někde
že tím nejde jezdit. Nejde, tady zalezu za to. A jedu držet a nahoru, když jsem to zkoušel. A když jsem tady, tak to taky jede. Tak jak to, že mi to nešlo, když jsem to zkoušel? Neskoušel jsem to na nějakým jiným. No kde to je tady na kraji? Tak já jsem z toho blázen. To je podvod. No, dobře, no, teď jsem tady prozkoumal úplně všechno. Musí nás zase bacha, kdo ví, co tady bude. Myslím, nic nebylo. Ne, tady bude ten teleporter. No, tady se konečně hnu dál. Jo, tady musím použít ten shooter. Nejenom, že jsem to viděl na tom videu, ale ještě ke všemu jsem si vzpomněl. Že jsem tady házel nějak do zdi a on spadnul takhle dolů. Jo. Radši to přeskočím. Teleporter. No a je vymalováno. Ježiši. Můžu jezdit, no s tímhle jezdit nemůžu, protože tenhle je na detektor a ostatní. Všechny jsou na ty detektory a ten jeden výtah je tam na ruční ovládání. Ani u toho není žádný panel, aby mi to jako ukázalo. A ještě někam to vede, já se tam chci podívat, musím sebrat tenhle ten shooter. Seber ho, kde je? Tady. To je jaký šutr. Aha, oni mi ho sem připravili, kdybych si ho hodil dolů. No a kdybych hodil dolů dva, oba, tak už jsem skončil. A už to neudělám. Jo, tímhle přijedu sem. A si to uložím. No to jsem blázen teda. To jsem čekal větší zradu. Ale vlastně taky jsem říkal, že to bude trapný, taky že bylo, no. A to bylo jenom tím, že jsem nevěděl, že se jezdí výtahem. Hele, tady bych mohl dolů teď se ještě podívat, co tam je. A on tady opravdu něco je. A sem půjdu potom teda. Teďka dám ten teleporter tomu člověku, on asi zmizí. Pak si to budu muset jít zase uložit, protože už to opakovat nechci. Po tisícítý. Aspoň je dobrý, že tady ty mrtvoly zůstávají mrtví. Že se tady nic nerespawnuje, že je to taková reálná hra. No. Tenhle výtah... Ten taky jezdí. Nebo já ho můžu teda ovládat. Jsem z toho blázen. Chodím všude pěšky. Ale tyhle ty už... Nebo všechny můžu ovládat. Já nakonec budu moc ovládat všechny, ne? Asi jo. Tohle jsou jenom automatický přivolávače. No, tak to byl menší zádrhel, no. Se stane. Vlastně. Ježkovy zraky. Počkám, teď musím dávat bacha. No, už ti to nesu. Tady to máš, prosím tě. Teleportér. Na. Dal si mu teleportér. To je všechno. Chci video. Díky. Zachránil jsi mi život. No jenže já teďka to nechci odmáčknout, aby se mi to nezmáčklo dvakrát, sakra, něčím jiným. Mezerníkem. Entrem. Oprčic. Myší. Krucina, tak druhým joystickem.
Tak se to sakra, musím to strašně rychle zmáčknout. Aha, on nic jiného neříkal. Hele, kartu. Dal mi kartu. Tak jediný problém byl v tom, že jsem neuměl jezdit výtahem. ID karta, no. Tak to mi mohl dát už předtím, no. Akorát, že abych se pak nevrátil, no. On věděl, co dělá. Teď si tady někde zabiju a půjdu zase všechno znova. Aspoň jsem tady vyzkoušel všechny možnosti, zjistil jsem, že ta zkratka s tím kotrmelením je úplně na nic. A tady dolů jet nemůžu. Takže to nejde až dolů. Co je zase tohleto? Když jsem se to naučil, tak jsem chtěl tady jezdit automaticky. Prostě ty výtahy si jezdí kam chtějí. No, tady tu zkratku jsem teda nepochopil, k čemu to je. Jenom k zabití, nebo nevím. Ale taky úplně dolů nejede. Já to radši, já to neslezu. Já se tady ještě zabiju. Tak. Opatrně, tady je oheň. Takže ten oheň nezmizí, sem už nepůjdu, tak to byla asi nějaká jiná hra. Kde byl taky zelený oheň a potom tam nebyl. Au. Skočení do zdi. Hlavně se nezabít, nešlápnout na nějakou elektriku zase. Jak mám furt ve zvyku. Jako třeba tady. Já tam teďka ale nemusím, že jo? Já můžu jít tady dolů. A když už jsem to sebral, tak tam jdu teda. A hlavně si to chci uložit. Že on tam hlídá tamhle ten. On se odpráskne, ale to mi nevadí, protože tady to budu mít uložený. Hurá! Jo, kdybych měl třeba manuál, tak tam by bylo možná napsaný, že se jezdí výtahama, že stačí držet a nahoru nebo dolů. Některýma a někam jenom. Tak vyberu si přístupovou kartu, ID kartu. Použiju ji enterem. Bz. To vypadá, že už se nedostanu tam pod ten výtah, jak jsem se chtěl podívat, ale snad jo. Táhnu zbraň. Spadnu. To bylo dobrý, no. To umím. Podívám se dolů. Tamhle nějaký voko tam visí. Sakra. To se mi nelíbí. A tamhle nějaká napravo ještě kamera. Ale já se chci podívat ještě tam. Sem jsem rozhodně musel, když mi dali tu kartu. Ale tam pod ten výtah jsem možná nemusel, i když to tam vypadalo docela komplikovaný a složitý. A určitě bych přišel tamhle horem. Já tam ještě jdu. To tady nemůžu nechat. Když už jsem tady 2 hodiny, tak tam budu 3 hodiny. Ne, nezabiju se. Pamatuju na to. Slezu. Tak. No, tady bych mohl takhle otevřít. Tohle je klíč. Proto to má jiný zámek. To není karta. Klíč nemám. A já ho ani nepotřebuju, tak nevím, co to tady zkoušejí na mě. Tamhle je dobíječ. A doprava to někam vede. Takže mě tady zabijou, protože jsou z obou stran. Když já tady hodím šutr, tak mi to asi nepomůže, že jo? Ono je to nikam nenaláká. Co kdybych udělal nějakou takovou speciální taktiku? Jako takhle. On zastřelil svýho. To je blbec. Tak to jsem nečekal. To mě překvapilo, že tohle jde. Tak. A když si dobiju životnost. Už jsem měl 1. Štít dobit.
Mám tady ještě něco na dobíjení. Vypadá to, že ne. Mrtvola a tady to chce zase klíč, jo, takže sem se zase nedostanu. Tam ani nemusím chodit, ale počkat, tam je nějaký detektor. Ne, to je tlačítko. Hele, vypnul jsem oheň. Aha, a tímhle ho zapnu. Ne, já chci skočit. Tady je vypínání nějakého plamene, ale to nevím, jestli to nebylo ono. Ježíš, tam byl nepřítel, já jsem ho vůbec neviděl. Už nechte mě, nechte mě. Vytáhni. Nezatáhni. Zabij. Uf. Dobrý. Trochu zmatky, ale vyšlo to. Pak se dobiju ještě. Já jsem tady koukal na tu kyselinu. Zase nic. Hele, kámen. Tak teď mi to dává zase kámen. Takže opravdu, že by to šlo. Já ho zkusím hodit. Ať víme, jestli on na to reaguje. Jo, reaguje, je blbej. No, tohle nebylo moc reálný. Takový zpětnej skok. Tak jo, jdou odlákávat. Kredity 100. 100 korun. Ten šutr bych si ještě vzal. Kam se hodil? Až tamhle asi. Myslím, že mě to zabije ta kyselina. Ono nic. Tak, šutr mám. 100 kreditů taky. Tamhle nahoře je to oko. A dvakrát. To se mi nelíbí, to bude zlý. Co to je ten prostředek, to určitě nepůjde projít. Jasně, já tam vylezu a ona mě to zastřelí, to budou nějaký lasery. Se musím prokutálet určitě. To nic nedělá. To se mi nezdá. Co to? Co tam bylo? Jsem se lék, že se něco děje a tam něco leží. Klíč. No, to bude k těm dveřím. No, to je úplně zbytečné, ne? To vůbec nevím proč. Kredity. Tady se všude válí prachy. Prčic, mám hnedka střílet. Dvakrát mě trefí. Doufám, že ještě žiju. Tamhle dobíječ. A před ním je nějaký detektor. To se mi nechce líbit. A nahoře taky něco je. Teď projdu. Co ten detektor může dělat? Nespadne mi tady něco na hlavu. To zapne nějaký oheň, ne? Někde. Možná jsem zapnul ty děla. No, každopádně se potřebuju dobít. Tak, potom tady nahoře něco je. Doufám, že ne kredity. Zase 500 a tentokrát, no to už je dobrý. Tam asi skákat nebudu na tu druhou podlážku. Tam nic není. Aspoň to tak teda vypadá. Skočím si aspoň sem. Teď se budu bát, protože ty lasery se možná zapnul, když tady byl ten detektor. Zapnul. Ale oni střílej. Proč střílej po sobě? No, je to jedno. Každopádně asi tam asi musím nějak schovat. Tak jsem se schoval. Dobrý. No, takže tady jsem si nabral prachy a klíč. Ten klíč možná bude k více věcem. Ta karta mi taky zůstala. Potřeboval bych ukládadlo. Tady bych se mohl dobít ještě.
Štít mám pořád v ruce, takže se dobiju jednoduše. Tak teď se vrátím nahoru, tam si to uložím a půjdu konečně dolů. Protože to už je jediná cesta. Jo, tady můžu použít ten nový klíč. Dobrý. Tady nahoře si to uložím. Tak. A vesele jdu dál. No, a tady asi budu muset zase použít šutr. Akorát, že tamhle ta kamera vpravo se mi nelíbí, tam mě asi zmerčí a začne po mně střílet ten laser. A je vysoko, takže já to nesestřelím. Každopádně asi vemu kámen. Hodím to. Vemu si pistoli, oni půjdou tam. No, netrefilo ho to dělo. Se zdá, že jo? Takže se možná mohl počkat, až oni se tam pozabíjí. Ten šutr tam radši nechám, tam se střílí, tam nebudu blbnout. Já furt nevěřím tomu slizu tady, že mě to nezabíjí. No, tak asi už tomu věřit musím, no. Už mi to spadlo na hlavu. A nic. Počkat. Musím vlíst a hned střílet, kdyby náhodou něco. Nahoru něco, jo, ale to je nějaký dědek hodnej asi. Jsi hodnej? Vypadá, že máš dýmku. Nemáš pistoli. Starý muž. Promluvíme si. Aby ses dostal do nového Washingtonu, musíš skočit do téhle díry. Teď tam něco bylo, jsem neviděl. Ale pokud bych byl tebou, použil bych anti-G-belt. Nějaký opasek antigravitační. Kde ho můžu najít? Prčic, já potřebuji mačkat jednou a ne dvakrát. Já si to musím předělat, to nastavení. A to bude asi na půl hodiny. Ale to je nutný. Takže asi tady předělám někde nějaký ovládání. Gameporty, myš. Custom, to znamená nějaký ovládání, porty, ne. Input, jo. A teďka potřebuju fire na joysticku. A počkat, jak to najdu. Test. Testovat, control zmáčknu, ten se mi našel, pak to musím ale doprčit nějak, jestli si to teďka vypnu. Já nechci, já jsem si to rozmyslel, počkat, F12. Jo, dobrý. Hlavně nemačkat escape. Levý kontrol. Jo, ale já... Zdroj a cíl, sakra, co je co? Levý kontrol je kontrol. Jo, tak to nechci, aby na Amize jsem, když zmáčknu kontrol, abych na Amize kontrol nezmáčk. Takže tohle zruším. Non. OK. Teď bych měl mačkat jednou. Moc se mi to nezdá. Nyní můžeš prodat... Jo, může mi prodat jeden za 500. Mám na to. No, jo, jasně. Tak teď nevím, jestli se to dvakrát problikává, ale i tak to dává smysl. Takže já mu dám 500 korun kreditů a on mi dá ten opasek. Mám 660, takže to je v pohodě. Dal jsem mu prachy. Bon voyage, mladý muži. Dal mi antigravitační pásek.
teďka já tam mám skočit. To mám věřit, že to funguje. Jo. A ještě si ho ještě takhle vyberu. Nevím, nevím teda. Dětku, doufám, že na to dáváš záruku. Něco se děje. Někam propadnu. Smrt to nebude. To už by dávno bylo po ní. Ježišmarja, to vypadalo jako přesně ta smrtící animace. Aha. Kód Burn. Takže už můžu hrát odsaď. Pěkný animovaný větrák. Dopadl jsem někam do nějakého města asi. Se tady bojím. Nevím, co mě tady čeká. Nic. Tamhle asi můžu nahoru počkat. Není to tohle, kde se mám rozeběhnout a chytit. Ne, tam vůbec nedošáhnu. Ale možná tam došáhnu takhle. Jo, a není tohle to, že tam taky nemůžu doskočit, ne. Tam tudy spíš přijdu od někud. No. Já mám furt takový pocit, že někde mám takhle běžet a takhle se rozeběhnout a chytit. Jinak se nedá dostat někam. Je výtah, nezabiju se, když se pustím. Ne, dobrý. To je nabíječ. A teď já jsem nabitej. No, nepotřebuju. Ale vítám, můžu někam jet. Asi zpátky, ne? Už umím jezdit výtahem, tak je to dobrý. No dobrý, no. No tak to bude tohle místo. Ale já tam neumím skočit ani s rozeběhem. Tady zase, tady nějaká páka, ale to nic není. A nemá se skočit tamhle na tu černou linku tady nad tím. Není to náhodou taky nějaký chytací. A to se stejně nikam nevede. No tak blbost. Takže jsem asi zase zakysnul. Tady jsou dvě obrazovky, respektive tři. A nic. Výtah, který vede vlastně jo, nahoru, protože dolů jsem skočil. Nebo tady vyskočí na ty trubky. Jestli to nějak, to asi nepůjde. To nejde. Takže já jsem zase skončil. Co to je, pro boha? A tady dole je jenom ten generátor. Tady nic jiného není. Tady se můžu nabít. Jako, proč? Zbraň? Akorát energii si tady můžu dát. Možná, kdybych, jestli mi nedoplnili z toho prvního levelu. Tady vylezu. Je to možný. Tady zakysnout na takových nicech. Tady přece nejde nikam vyskočit. To je normální. Tady někrát čuhá nějaký drát, ale to je podle mě normální pozadí, no. To je o ničem. Nemůžu tady lítat s tím páskem, já už ten pásek nemám, my ho sebrali. Prachy nemám, nic nemám. Jak to, že nemám prachy? Víc jsem měl víc než 500. Mě okrad dědek. Tady zase bude nějaký ježdění něčím někam. Co ještě neumím. Nemůžu tím vítám ještě vyjet vejš. No já jsem zase skončil. A tady už
Tady už, počkat, co ten větrák? Nebude to něco s tím větrákem, že mě nacucne třeba. Asi blbost. Nikam nedošáhnu. To já si zase budu muset podívat na to video. Jenže tam byl jenom level 1. Budu muset najít nějaký jiný. No, tady se sice hezky chytnu. Ale tady se chytnu i bez rozeběhu. No a tady co? Nebo že bych měl jako vyskočit. Já se vždycky nechytnu. Že bych měl vyskočit nějak ještě od kraje. Já jsem myslel, že to jako v Princovi. Že má určitý úseky. Že já dám skok třeba o metr nebo o půl metru dřív, ale on stejně skočí, až mu vyjdou ty nohy. Ale tady to zřejmě... Jak to, že jsem tam předtím skočil, teďka ne? Tak já už nevím. No, že jsem tam vyskočil tady ze země. Tady na tu plošinu nade mě. Já myslím, že jo. A teď tam nedošáhnu. Jak jsem to provedl? Ale držet dlouho? Ne. Tak počkat, třeba musím běžet až úplně od začátku. A to mi je k ničemu. Tam možná vyskočím odsaď, ale na tu druhou už se nerozeběhnu stejně. Jak jsem to pro boha udělal? Tady jsou nějaký záhady. On skáče nějak divně. Někdy. Počkat. To je nějaká ještě záhada v ovládání. Aha. No tak to vůbec nechápu, proč to takhle je. Já když běžím, já jsem myslel, že musím držet běhání a držet do strany, abych běžel. A když tohle dělám a k tomu hodím skok, tak on skočí málo. A nechytne se to. Ale když jenom ťuknu doprava, tak on běží furt. A dokonce sám vyskočí a chytí se tam. Ale přišel jsem na to sám. No tak tady na to teda přijít. Kdyby to nebyla takováhle náhoda, tak teda nevím. Takže jenom držet běhání. Ťuknout doleva na rozeběh a on všechno udělá sám už. A o metr vejš než normálním skokem. To je docela zmatečný teda. No, tak chtělo mě to tady zase uvěznit. A teď už zakysnout nikde nemůžu, protože nic už tam nemůže být skrytýho. Už umím všechno skákání, očká se tady připravím, kdyby něco. Tady už jsou zaseklý větráky. Prčit se měl, okamžitě se skrčit, než to vyjelo. Je. Jsi hodnej, doufám. No, vypadá to, že jo. Zase nějaký detektory. To jsou na ty dveře asi. Nějaký křesílko. Co ty? Ian, hele, zatím jsem měl jít, on mi to vysvětlí. Díky, Konráde. Tyhle poldové mě málem dostali. No. Předpokládám, že si nepamatuješ starýho kámoše Iena. Sedni si, brzo to vyřešíme. Nebo opravíme tu paměť asi. Asi sednu. U mě tady ugriluje, doufám, že ne. Sedadlo. Aha, bude videjko. Pomalu paprsky z regenerátoru reimplantovali mi něco. Asi vzpomínky. Teze konce světa, nebo co tam bylo. Brýle. Vetřelci jsou zamíchaný do populace. Nahraje hologram. Uloží obsah paměti a pošle to
Jenovi. Takový film, takový cutscény. Sejmul mě. Pak mě hodili do džungle. Jo, tak pak mě ukradli a sestřelili někdo a já jsem spadl do džungle. Vymazal jsem mu paměť. No, vidím jenom mlhu. To je všechno. Jene, jak se mám dostat na zem? Na země kouli. Cena letenky je astronomická. Jediný způsob je pro tebe bude něco v Death Toweru. Ve věži smrti, jo, něco. Věž smrti. Jo. Je to televizní hra. Vítěz dostane letenku. Dobře. Můžeš mi dát falešní papíry? Abych se tam dostal asi. Žádný problém. Jdi do baru a zeptej se Jacka. Řekni, že tě posílám. A mimochodem... něco udělal s nějakým štítem, který se po něm chtěl. A dal mi to do kapsy. Super, díky, Jene. Uvidíme se příště. Hodně štěstí. Setkáme se, nebo... No, setkáme se, až se dostaneš na zem. To jsem zvědavej teda. Nebudu tady už zloduši. By to mělo být nějaký aspoň trošku bezpečný teďka, ne? Tady. Switch. Pojistka je vypálená. No dobrý, no. To jsem došel daleko. Mám nějaký pojistky. Nedal mi je. Tady mám to. Ten štít. Aha, to můžu takhle. Zapnu. Takhle jednou vyleje přede mě a to je celý. Podívám se, co je tady dole. Tam nejdu. I když mám to asi jedno. Si skočím tam, dozadu. A nebo půjdu tady předem hned. Proč bych tam měl líst? Tam bude něco dole, že jo? Něco zelenýho možná. Ještě se podívám sem nahoru. Půjdu sice zpátky, ale to opravdu nikam nevede, takže stejně tam musím. No. A nevím, jak mám zacházet s tím štítem. Už je strašně chvilinku tam jenom. Dobrý. No, taky házel, ale k ničemu mu nebyl. Tady je pojistka asi. To jsem zahlít, jo. Takže sebral jsem pojistku, tu hodím do toho vypínače a přivolám si asi nějaký výtah. Teďka podle mě, když se tady rozeběhnu, tak on se tam sám chytí, tamhle. Jo, už to začínám umět. Takže... Ježíš, taky tam můžeš sám dát, ne? Nebo to beze mě nenapadne. Pojistku, dej tam. Entrem jí tam dej. Měl by to fachát. Zapnu. Jsem čekal, že přijede nějaký nepřítel s tím. A jedeme. Já nemůžu chodit. Jo, můžu. Aha. Ale vypadá zase, není to on. Že by popošel jinudy, tam jiná cesta nebyla. Zapneme to. Čekám se radši ozbrojem, kdyby něco. To si neslyšel. Aha, já nemůžu jezdit na výtahu, když... Jde pryč. Když mám pistoli v ruce. Dívám se sem. Checkpoint. To vypadá, že je hodnej. I když je červený.
Já bych se radši šel podívat za tím páprnou tam. Co? Chlápek. Vítejte v novém Washingtonu, mladý muži. Tady je mapa města. Možná se ti hodí. Díky. Dal mi mapu města. Se na ní hnedka podívám, jenom co je tohle. Lopneme to, když je tady nějaký vypínač. Jo, přijede tohle. A tam já tam ještě nechci. Teď počkej. Se podívám na mapu. Ježišmarja. Evropa, Asie, Amerika, Afrika. Death Tower v Evropě. A já jsem kde? Jak to poznám? To asi nepoznám, to mám prostě mapu papírovou. A teď jsem někde. Kde tak asi tak můžu bejt? V baru nebudu. Nevím. Spaceport, to bude ono asi, tam asi budu. Ale já se jdu ještě podívat za tím strážným. On je odpráskaný a bude klid. Kamu? Chlap. Dobrý ráno. To jsi mi toho řekl. Hele. Tam je plakát se zemí. Cestovka k zemi, no. Takže tady je. Se mě asi pustí, až když budu mít ten tiket. Tu letenku. Takže musím sehnat letenku. To musím do té Death Toweru. Jsem v Asii. Ukažte. Asie, no, to říkám. Pojedu do Ameriky, do Afriky, do Evropy a tam vystoupím a tam bude Death Tower. Tam budu hrát nějakou hru televizní. Tlačítko zapnu. Takže nejde zapnout. Protože to mačkám zase jiným. A tímhle se to nedělá. Mačkám to správným. To nic nedělá. Já chci nastoupit. Mapa. A teď mi to ukazuje, kde jsem. Dobrý. Už jsem nastoupil? Nebo jak to vypadá? Podjeď. Ne. Já neumím nastoupit. No, musím radši tady ten štít, co tam mám ještě. Tři životnosti. Jak se sakra. Mapa, jo, já se můžu podívat na mapu, to nechci. Já chci nastoupit. Teď jsem nastoupil. No, já jsem nastoupil a vystoupil předtím. Jsem v Americe, to nechci. Počkat, asi chci možná. Ne, nechci. Já pojedu do té Evropy a tam se podívám. Oni mě tam nepustí a budou chtít, abych jel někam jinam a něco někdy udělal určitě. Tady. Vystoupil jsem. Vystup. Uf. Jsem venku. Jo, tady je výtah. Tak tady už jsem rozhodně nikdy nebyl. To si teda vůbec nepamatuju, že bych někam jezdil. Tam nesmím. Tak já tam zatím nejdu, budu hodnej. Death Tower Show. Vydáme se třeba sem. Nějaký detektor tam byl. Hele, kámo. Jak to tady chodí? Prachy to chce. Nemám prachy. Tak to tam nemusím nic dávat ani. Chlápek. Dobrý ráno, dobře. Se výtah. Warn Agency. Musíš mít povolení, aby si mohl pracovat. Můžeš ho získat v admin centru. A teď budu ještě pracovat, ne? Jak to, že mě jsem pustil, co to je? Mission screen. Asi bez toho Aha, se tam podíval. Titan Space Lines. Recept. Nějaký parcely na spaceportu. Stanice Asie. A transportace do
Titan Travel Agency. Stanice Afrika. Vejplata 100 kreditů. No, takže já tady budu dělat nějakýho taxikáře. Ale já nemám povolení. Pokud akceptuješ tuhle misi, vlož svoji pracovní kartu. No. Dobrý, jo. Nemám. Se tady aspoň porozhlídnu, jak to tady vypadá, jestli vůbec tady budu chtít pracovat. Safe, hele. Ah, ura, jsem v bezpečí. Dobíječ. Tohle je potřeba taky dobíjet. Vypadá, že ne, ten štít. Ale energii si dobiju. A rovnou si to ještě s tou dobitou uložím. Předpokládám, že dlouho žít nebudu. Že tady se budou dít špatné věci. A dál už to asi nevede. To vypadá, že to jako zeď tady. Jo. Takže já si jdu vyřídit pracovní povolení. To bude zřejmě tady někde. Moment. Tady vypadá stejně, to tady... Ne, tohle není výtah, to je jenom zábradlí, oni mě tady matou. Tady je výtah. A tady to nikam nevede, aha. Do centra, jo. A kde je centrum? Já myslel, že to bude tady, v té zastávce. Jestli chtějí, abych cestoval někam jinam. Jak to vypadá na té mapě? Tam je nějaký centrum. City, bar, travel agency, job center. No to by mělo být tady v Evropě. Takže to bude dole tam, kde se nesmí chodit. To byl blbost, ne? Dejte mi pracovní povolení. No a nechci jít sem. Switch. Proč to nejde za to zatáhnout? No, to mě nepustěj. A tady dole nic není. Jsem z toho blázen. Já nic nemám, jo. Já mám mapu, potom mám tu obranu, prachy nemám a ID kartu. Jo. Takže já nemám nic. Sem bych mohl zkusit dát ID kartu, to nejde, tam to chce prachy, mince. Někdy je zase nějaká cesta někam. Admin centru. V admin centru to získám. A admin centru, tady není, tady je jenom job centrum a to jsem v něm možná teď, v tom job centru. A admin centru. Tady není nikde. Kam mě poslal? Získáš ho v job centru. Jo, to není WARN, to je Work Agency. Pracovní agentura. A kde je job centrum? Tady na ten monitor se chci podívat. To jsi mi poradil teda, to je úředník za všechny prachy tohle. Jsou všechno vyplý, tady je jedna akce. A do tý mám dát tu kartu pracovní, abych si tu misi, nebo tu práci dostal, no. Že nemám. Tady dole si to můžu savenout, tam se můžu akrát, to je napadat. Tady já musím jet někam. Tady mi asi nepomůže, tenhle je úplně neschopnej. A co teď budu dělat? Můžu si přivolat ten výtah. Nebo na něj vyskočit.
se nikdy nedostanu do práce. Jo, dostanu, dobrý. No, tak tady mě nechtěj. Tady mi neporadí, že ne. Co je tohle? Vyhraj 10 000 kreditů v Dead Toweru. Počkej, já jsem s ním chtěl ještě mluvit, třeba mi teďka něco řekne. Uvidí, že chci strašně pracovat. Ne, řekne mi jenom dobrý ráno. No. No, tak tohle je reklama. Tady je prostě nějaký vstup doprava. Proč je tady ten detektor, který nic nedělá? Se mi nějak nezdá. Ale jinak tady nic není. No. No, takže já nevím. Nechtěj, abych pracoval, tak já jdu pryč. Se mě taky nepustěj. Tady to chce zmáčknout čudlíky a je mačkám, ono to nic nedělá. A mi to nic neřekne, že jako ne. Já jdu pryč. Třeba jinde budu mít štěstí větší. Chci nastoupit. No, se nevím, jak se nastupuje. Možná tady, no. Tady, kde není zábradlí, možná bych měl nastoupit, bych řekl. Přes zábradlí líst do vlaku, to je divný. Počkej, já nebudu nic mačkat, jestli mě to sebere samo, abych tady neblbnul zbytečně celou hru. Neveme, takže musím něco udělat. Spoje jezdí docela často. Takže zmáčknu. Jo, jsem zmáčknul ale shift omylem, ono to zabralo, jak je to možný. Já chci vystoupit. Tak. Tady nepotřebuju, ne. A co je tohleto? Proč je tady to tlačítko? Tady jsou všude tlačítka, které nic nedělají. Počkat. Dolů, ještě tamhle doleva to šlo. Určitě. Tohle znám. Tady už jsem byl, ale tady. Tam to nejde, aha. No takže tady taky nemůžu nic dělat, takže já jdu ještě jinam. Tady už jsem byl, už umím nastoupit. Shiftem teda, to je divný, já zkusím. No prostě zmáčknout. Tak. Takže jsem v Americe. Tady jsem ještě nebyl. Tak, co pak tady budou mít? Já chci, jsem pracující imigrant. Sestřelili mě, jsem v tom nevině. Chci pracovat. Pustí. Co? Aha. Jsem si možná přivolal výtah. Ten je to nějaký neobydlený tohleto tady. Tamhle je detektor. Přiveze výtah. Jedu. Tady to nevypadá, že bych dostal nějaký povolení. Tamhle je džungle venku. Tohle je výtah, to vypadá výtahově. Co to je tohle? To je nic tady. Tam je nahoře akorát nějaký oko, který už bylo i dole. Tohle vypadá mrtvě. To bude nějaký bar. No jo, to je bar. Barmane, ty mi něco řekneš, jo? Rád bych mluvil s Jackem. Opravdu? Jack tady není. Poslal mě za ním kámoš Ian. Dobře, Jack čeká na tebe venku. A najednou tady je. Zajímavý, ještě se tady porozlídnu. Klíč to chce. Co asi tady to odevře potom tohle, ta divná podlaha. Tak já jdu ven za Jackem. Kde, čemu tady říkají venek? Bylo to spíš tam napravo, tam jak nic nebylo. To asi bude ono. Tady to je odjezd.
No jo. Ty budeš Jack. Forger. On vypadá jako Jack. Já jsem Jack. Ty jsi tady pro ty falešné papíry? Jo. A rychle, jak je to možný? A dělej prostě. 1500 kreditů. Zbláznil mě, okradl dědek. 1500? Jo. Já tady hodně riskuju. Ale já tolik nemám. Jdi na úřad práce a najdeš si tam práci. Když já nemám kartu. A vrať se ke mně, až budeš mít prachy. Oni mě nechtějí zaměstnat, mě diskriminujou. Já jsem tady novej. Teďka třeba mi už by se mnou mluvil, a to je blbost. No tak já se ještě projedu do dalšího města a pak se podívám zase na úřad práce. Tady do těch restriktnutých oblastí se prostě zatím nedostanu. To asi můžu, až budu dělat ty mise třeba možná, když nevím, no. Tak. Co to tady psalo? Jo, koukat na mapu. Chci nastoupit, dělej. Stihl jsem to, stihl. Afrika, vystoupíme. Já se nevím, kde to jsem. To je to před tou Evropou asi. Není to ta první. Tady bude dědek, ne? Ne, to je ještě úplně něco jiného asi. Jo. Titans Travel. Tady mě pošlou na tu zem. No. Koupil si mi ten pozemek? Asi ne. Všichni chtějí nějaký prachy ode mě. Místo, aby mi je dali. Zlatá džungle, tam jsem aspoň něco našel. Administrativní centrum. Tady by mi mohli zařídit pracovní povolení. Jo. Tak kam mě poslal ten blbec? On mě poslal do nějakého job centra nebo co? A přitom... No prostě poslal mě někam, co tam vůbec nebylo na té mapě. Jsem to musel sám najít. No přesně takhle to funguje na úřadech. Rád bych měl pracovní povolení. První patro. Šišmarja, zeště někam. Tady ani jiný patro není, kam by mě chtěli tam poslat. ABC, co to je? Okno B, okýnko B. Aha, to jsou koje. Chtěl bych pracovní povolení. Dobře. Šéf se s tebou setká teďka. Tak jdu. Jdu za šéfem. Takový obstrukce, člověk tady chce pracovat. Skoro zadarmo. Oni ještě nechtějí dovolit. Boss. Tak co, šéfe, dej sem to povolení konečně. Chtěl bych pracovní povolení. To je, u každého okénka to budu opakovat znovu. To je prostě skutečnost. Hra podle skutečnosti. Ej, není vůbec žádný problém dostat povolení. Potřebuju tvoji ID kartu. V občanku. Dám ti v občanku. Tady. A. Dal jsem mu občanku. A on mi dal pracovní povolení. No, aspoň, že to takhle. Dokonce zadarmo a bez čekání. To je zase, to už reálný není. Jo. To je vidět, že je tohle budoucnost. No. Jsme se dostali tak daleko, že už okamžitě mi dají pracovní povolení. Nemůžu si s tebou ještě pokecat. Ale on mi dá ještě jednu. Jo. A už nechci další pracovní povolení. Nesebral mi tu občanku za to. Pracovní povolení. On mi sebral občanku. Ne, parchant. Co? Co ty? Ty už se mnou radši ani nebavíš, jo? Asi má přestávku na oběd. Naschledanou. Ten zná jednu odpověď.
Jdu pryč. Jdu makat. Ne, podívám se ještě na mapu. Já ji mám zrovna vybranou, jak se můžu podívat na tuhle. Job center. Tady to prostě napsaný není. Afrika. Travel, City Hall. Tam nenapsali, jo. A tady na té zdi to napsaný je, nebo... Je to úplně stejná mapa, akorát mi ukazuje, kde jsem. To je úplně stejná mapa, akorát mi ukazuje, kde jsem. Tak jeď. Čekám. To je dost. Tak, vystoupíme. A jdeme si vzít práci konečně. Mám povolení. Aha. Au. Takhle blbě jsem tady zeď. Ale já se ti pochlubím. Aha. Aha. Admin center. Tak, jdu si vzít tu jedinou práci, co tady mají. Počkat. No tak ještě si to přečtu. Uživatel Titan Space Lines. Recept... Jo, počkat. To je s tím pozemkem něco. Stanice Asie, jo. Jo, on to už chtěl a já jsem to ještě nemohl udělat. No, takže já mám získat to, ten pozemek a transport do a odvízt ho tam. Do Afriky. Ne, Asie a Afrika. Ježišmarja. Za to dostanu 100 korun, jo, za takovou práci. Takže vezmu si kartu, přijmu práci. No dobrý, stačí. A jdu na to. Takže jdu do Afriky, do Asie, vyřešeno. Že další práce bude aspoň za 1000. Mě to ujede před nosem, že jo? Samozřejmě. Ale nebudu se dívat na mapu. Do Afriky. Myslím, že tam byla nejdřív Afrika a pak Asie, jo. Nebudu je tady jezdit furt tisíckrát, no určitě budu. Tak, Afrika. Koupím pozemek, nebo co to má znamenat. Odvírejte, člověk tady pracuje, nemůže se zdržovat. Jenom, že tady udělají pomalý dveře. Tak. Dej to sem. Koupil si mi ty... No nekoupil. Prčic. Tady mám jít až potom. Takže přesně obráceně, přesně jak jsem říkal. Nevím teda, kde to koupím úplně. Takže do Afriky až potom. Jak nechci bejt. Jsem chtěl vystoupit a hned nastoupit, jenže já jak vystoupím, tak ono to hned odjede.
vstoupil ještě za jízdy, ne? Ne, teď, dobrý, ještě mě to vzalo. Tak, teď jsem konečně na správném místě. To je již poprvé v práci, tak nemůže všechno jít tak hladce. Že se tady neorientuju. Kámo, potřebuji koupit pozemek. Pro nějakého obchodníka, co ty? Nic. Tady je taky Titan Travel. Ženská? Já jsem poslíček. O, ano. Tady, vezměte si tady ten pozemek pro Travel Agency. A buďte opatrní, je to drahý. To asi nebude papír na pozemek. To bude parcel, co to může být. To bude balík prostě, no. Recepční ti dá balíček. Mám balík, ukažte, jak vypadá, že bych se do něj podíval. Škoda, nejde. Tak, cenej balík a daj mi za to stovku. No. To asi moc cenej nebude teda. Tak já jedu do Afriky. Asie, Amerika, nebudu vystupovat. Jedem, nejde to nějak poslat automaticky pryč. Afrika, jsem tu. To je zajímavý, to je úplně jiná hra najednou. Ježišmarja, co to je? Co to? Já jsem placený jenom za doručení balíku a ne za vyvražďování tady. Co to mělo znamenat? Chci příplatek. Tak, přines si mi ten balík. Přines, tady ho máš. Dal si mu balík. Mise kompletní. Dostal si stovku. Dobrý, no. Pak ještě asi tak 1000krát. A můžu letět na zemi. Řekneš mi ještě něco? Kolik stojí letenka na zemi? 50 000 dokonce. A za to jsem ti dones balík. No. Já jsem ho rozbalit. Obečně, tak tady to nebude tak bezpečný. Oni tady zmasili. Se budu muset někde dobít, už nevím, kde to bylo. Administrativní, to jsou tyhle ty úředníci. Radši pryč. Držej moji občanku ještě. Zadržujou. No, potřebuji si to uložit a nabít se, to zase nevím, kde to bylo. Myslím, že to bylo v tom, kde beru tu práci, že jo? Bylo by to logický, že by to bylo tam, protože... Což znamená tady, v Evropě. Než začnu novou práci, takže bych si to uložil. Tady je The Tower. A ty mince seženu kde? Já si to chci dát do toho automatu. Něco si tam koupit. Ale no, nová práce. Tady se nabiju. Pak si to tady uložím a pak vemu další job. A ten už bude aspoň za 500 nebo za 1000. Ne, počkej, kolik on to chtěl za ty falešný doklady? 1500 nebo něco takovýho. Tak to bude tak za 300. Ne, znovu to neukládat. Tak co pak máme tady? Čekat. Podíváme se. Vital Corp. Zákazník.
Eskortuj VIP člověka. Vlastně to P je people, takže VIP člověk je nesmysl. VIP. Eskortuj VIP ho do vývojového centra. VIP bude na tebe čekat u vchodu do Restricted Area 2. Ježišmar. Potřebuješ být ozbrojen, protože je to tam nebezpečný. 300 jenom, jo. Tady teda neplatěj. Pokud akceptuješ, jasně, dej tam kartu. Co mi zbývá, když tady jinou práci nemáte? Protože udělám 50 tisíc a udělám tady 300. Ale takhle ne, to jsem nechtěl, to je přesně ono, aspoň tady odmačkat. Enter. Já jsem furt na druhý disketě. Ještě jsou dvě. Tak. Asi radši. Nic radši. Nějakým... Jo, tady bude čekat někde. Zřejmě. Tady dole. U vchodu. Doufám, že nás budou napadat až potom, a ne už hned tady. Jak to, že tady nečeká? U kterého vchodu to bylo? Nebyla to jednička? Nemůžu si to nějak znovu přečíst. Sakra. Myslím, že to byla jednička. Sednu. Chtěl jsem se sice podívat na mapu, ale... Tak tady vyjedu. No. Počkat. Tady se podívám na mapu. Jsem v Asii. Tady není restricted. Kde je jednička? V Americe. Myslím, že to byla jednička. Doufám, že se nepletu. Že to nebude v Asii. Tak, tady se podíváme. Sakra, tady nikdo není. Tak to bylo jinde. Krucinál. Bylo určitě zase tam, že to bylo při cestě. Já to budu hledat všude jinde a nakonec půjdu teprve tam, kde to skutečně je. To je klasika. Podíváme se tady. Jestli to nebylo v Africe. Samozřejmě, že ne. Počkat, tam bylo odebříno. To je ono. Ale on měl čekat u dveří a ne za nima. No jo, tady bude přínom. Vytáhnu zbraň. Ale až budu tam, moc chodí strašně pomalu. Počkat. Dobrý. Uf. VIP. Veď mě, mladý muži. Dostaň mě do vývojového centra. Ježišmarja, pak já vím, kde to je. Je tady mapa. Research centrum. Tady nemám, co mi to dali za blbou mapu. No. No, půjdeme tady dál, když už jsme tady. Jdeme zbraň a jdeme. Tupče, pojď sem, pro boha. Aj, zandej to a běž. Tak. Možná, kdybych tam došel s tou zbraní, tak by to bylo rychlejší, než tady šaškovat. Furt nic, jo. Tamhle nahoru bych mohl vyskákat někam. A tady je zavřeno, aha. A on umí taky skákat, to asi ne. Stej takhle. Skočím. Prčic. Jak to, že tam neto se nechyt? Vylezu a co ty? Půjdeš za mnou? Samozřejmě, že ne, ale já tamhle můžu. Mě to tam někam vede. Tak chci podívat. Aha, jsem ho tam pustil tudy. Proč nejde, blbec? Ty tady někdo bude zabíjet, samozřejmě. No, co já s tím?
si jenom přeskočím tohleto. Tady je kamera, která otevřela dveře. Tímhle můžu jet nahoru a nebo dolů. Spíš dolů. Tam musíme jet my oba. Kam šel ten tupec? Hňupe, kde seš? Ježiši Maria, kdyby aspoň stál na místě. Pojď, prosím tě, kam jdeš? Za mnou. Umíš běhat? Neumí, no. To bych chtěl moc. A nebože. Přijde, doufám. Nerozmyslí si to, jako, že mě ztratil z dohledu. Ne. Tak, tady pojedeme dolů. To můžem řídit jenom bez pistole. Kde se tady bere tenhle domorodec? Uprostřed města. Já musím zase nahoru. Doufám, že zase teď už nemá kam odejít. Doufám, že neodjede tím výtahem někam. Tady musím zase přelíst. No, zřejmě. Ne. Nevypadlo z něj něco? Vypadlo klíč? Ha, se bude hodit. Asi hned tady, no. Kde máme klíč? Úplně na konci. Použiju. Otevření dveře jedny. Musí zbraň a jdu a hned střílim. Jo, tentokrát mi to vyšlo. Takhle budu muset asi otevřít nějak ručně. Už klíče nejsou. Co je zase tohle? Nějaký divný oči. Ne, kamera. Mě tady zavřela. Sakra. Já půjdu radši tudy. Abych měl když tak čas, než to ke mně přiletí, nebo co to udělá. Ne, on to bude zandávat a vyndávat desetkrát. To ono to nechcípne, on je to asi nesmrtelný. Jo, chcíplo. Já už jsem přemýšlel, co budu dělat jinýho. To je teda hodně výdržný. Nemačkat desetkrát vyndávání jednou. Jak to... No tak. No tak já nevím, co s ním mám dělat. Složitá akce teda, na takovýho prdělu malýho. Od života mi asi nezbylo, tamhle nahoře něco leží, to chci. Klíč. Zabral jsem klíč. To bude k těm druhým dveřím, ale neviděl jsem zámek nikde. Nebude tady hned někdo zase zpátky, radši. Už budu asi na pokraji smrti. A je výtah dolů. Jo, tady. Aha, dobře. Použiju klíč. Doufám, že už tam nebude žádný nepřítel a myslím si, že do mě stačí poslední rána. Ježiš, zase s tím to nejde jezdit. Bojím se. Vypadá jako konec obrazu. Že by tam bylo ještě... Hele, děkuji za tvoji pomoc. Došel jsem bezpečně do cíle a už tady není žádný nebezpečí. Dostal jsem 3 kila. Uf.
Mě to portlo zpátky, dobrý. Se tady rovnou dobiju. Počkat. Tohleto, štít 0. Tak, uložíme. Tak, a jdeme na další prácičku. Doufám, že bude aspoň, teď bude asi za 500, no. To budou takhle málo stupňovat. Bych chtěl aspoň za 600. Tak, co pak bude tohle? Těch prací tam bude ještě víc, protože mě budou posílat do těch míst, kam se nedalo jít, jako teďka. Ale ty jsou tam asi ještě dvě nebo tři. Titan TV. Modelka Cyborg 2.1. To nebude modelka, to bude model Cyborga. Duplikátor utek. Třeba to bude, jo, ženská. Věříme, že bych mohl pomoct. Asi. Nějak. Že bych jim mohl asistovat. Tvoje mise je najít to a eliminovat to, než virus, který ovládá jeho biomozek, se rozmnoží. Já sakra, doufám, že to nebude na čas. Poznámka. Dostaneš na to fotku toho individua. Buď opatrný, tenhle stroj je nebezpečný. 400, co to je? Pracovní karta. Šupnu to tam. Takže dostal jsem fotku, jo. Jak vypadá? Replikant. Ale to ne... Počkat. Jo, to je to samý, já. Nemůžu si tu práci vzít víckrát. No ale já si nemůžu prohlídnout tu fotku, tak ta je asi k něčemu jinému než na prohlížení. Jsi to ty. Jak ho poznám? Ty to nebudeš. Ježmar. Jau. Já jsem spadl do díry, já jsem si nevšiml. No protože oni mě portli. A nepřivolalo mi to výtah. Ale vůbec mi neřekli, kde ho mám hledat. Takže tohle, dej to sem okamžitě, všechno vím. Nepadat do díry hlavně. Já chci dolítnout na zem. Tak, přijelo to. To asi nedolítnu, to bude asi konec hry, až doletím na zem. Kde je tady přivolávač? To bude tohle tlačítko. Jo, aha, tak už vím, na co to je. Jasně. Odejde to beze mě. Tohle bude přivolávač tohle výtahu zase dolů. Takže já jsem v Evropě, tady není. Zřejmě. Podívám se do Asie. No, tenhle nejsympatičtější člověk tady. To nebude on. To bude někdo novej, kdo tady není. Tak se určitě mám podívat dolů. Je to někde schovaný v katakombách.
Jak se mi to přestává zdát. Neřekneš mi něco novýho? Je ne. Co? Cože? Něco se zemí. Jo, to už jak se dostat na tu zem, to mi říká vlastně to samý. No, takže tady asi nic. Ještě se tady podívám, co je vlastně tady dole. Tady je nic úplný. Tak. Co ty tady okukuješ? No, si stejně furt myslím, že mi to mačká furt dvakrát. To je nějaký divný. No, takže tady asi vůbec nikde nic, no. Takže odjedu dál. Čeknu to ještě tam. Ještě dvě místa. Amerika, tady by to mohlo být. Nepustí mě sem. Když to tady asi těžko teďka. No. Už. A navíc já jsem našel nějaký ten klíč, ne? Ještě ho mám, nebo ne? Podívám, co vlastně mám. Mám akorát štít. A jinak prd, už nic nemám. Všechno mi sebrali zase. A tady to je zase bar. A vypadá to nebezpečně. Tady někdo je. To budeš ty. Už. Znám toho chlapa. Je to kámoš. Má kámoše v policii. Kde můžu najít tohohle kámoše? Jdi do Restricted Area 1. A myslím, že tam má službu. Ale buď opatrný. Chlapi jsou nebezpeční. Odrzí nebo něco takového. Takže Restricted Area 1. Tentokrát. Hele, on už zmizel. A co ty? Jako, že jsem moc mladý na to, aby mi nalil, jo. Ale se s tím smířím. Vlastně, zabijete androidy, na to jsem starý dost. Takže Restricted Area 1. To bylo kde? Restricted Area je Amerika. Tam jsem teďka, ne? No nejsem. Kde to už, kde to vlastně jsem? Myslím, že jsem správně. A tady to nikam nevede. Tohle nikam vede. Ne, to vede jenom sem nahoru. Tak když jsem tady, tak ještě pokecám s tímhle. $1500 kreditů a papíry jsou tvoje. Slevu mi dej. Když se těžko pracuje, těžko se vydělává. Ty, já nemám pistoli. Ty nejsi zlej. Policeman. Cyborg 21. Cyborg 21.
chce se mnou uzavřít nějakou dohodu. Bude čekat za barem. Ty jsi skorumpovaný Polda. Už asi nevím, jestli ten bar byl tady, nebo zase úplně jinde. Jak je to na té mapě? Jsem odjel z toho baru, že jo? Teď jsem v Americe. Tam je bar. No dobře. Já mám odprásknout a nesmím dělat nějaký. Nejsiš to ty, co mi nechceš nalejt. Čekat za barem. Nebude to past? Což ty jo, vypadáš bezpečně? Tě praštím. Co je tohle? Něco na klíč? Chlapek? Nestřílej, já nejsem ten cyborg. Jeho schovka je tady dole. Aha, já věděl, že tam něco bude. Jeho kámoš Polda má klíč. Ježišmarja, to má mít zase zpátky. To mi to nemohl dát rovnou, ten klíč. Kou dobu tady budu vydělávat 300. No těch 1500 bych ještě chápal, že vydělám, ale 50 tisíc. Já to musím vyhrát v té televizní soutěži. No. Jseš hodnej? Nebo už jsi zlej? Už jsi zlej. Jau. Já myslel, že ho to složí. Tak. Tak když mi poradí a pak mě chce zabít. Klíč. Tak. Takže o jednoho zkorumpovaného Poldu míň. Teďka sejmu to cyborga, i když on má pro mě nějakou nabídku. Třeba mi dá víc peněz. Tady odemknu. Kde mám klíč? Tady. Ta bedínka, to je klíč. Jo. Tady nikdo není. A je tady safe, to bude nebezpečný. Rychle uložit. Asi se tady bude střílet. Asi ta dohoda nebude moc dobrá. Tady je kamera, tam mi něco provede. Zavře mě tady. Uha! Já se chci dohodnout. Kam šel? Co to má znamenat? Co nějaký... Jau! Flashové, ne? Jau! Jsou zlí. Ale teď já jsem byl na řadě s mácháním. To prčí, co mě zabije, no a už je po mně. Tak proto tady byl ten safe. F1. No to není moc obratný ten boj. Než se otočí, než cokoliv udělá, tak je problém. Radši tam nepolezu. Au. Moc nepomohlo. Sakra. Co když budu takhle klečet? To mi taky nepomůže. Aspoň když jsou takhle u mě. To? Co se děje? Hotovo. 400. To byl divnej konec. Cípli. To se mnou chtěli uzavřít s nějakou dohodu, jo.
se teda moc nevypadalo. Kde mám energii? Tady. Nula samozřejmě. Dopiju. Uložím. Tak. A máme další misi. Kolik mám peněz vlastně už? 400, 500, 600, 700, 800? To je málo. No jo. Tak co bude teďka za misi? Titan Senior Advisory Board. Generátor, který dodává New Washingtonu, který teda napájí New Washington, má vážný problémy. Údržba odhalila, že že nějaký tři základové desky počítače byly upraveny. Tvoje mise je vyměnit tyhle desky. Ale máš na to jenom 1,5 minuty, než celá instalace, než to vybouchne. Ježíši, něco na čas to nechci. A ještě 1,5 minuty, to musí být někde za rohem. Za 500. Poznámka, teleport. Tě veme přímo do srdce toho komplexu. Aha. Tak to se moc netěším. Na čas věci nemám rád. Ale mně zůstala ta fotka. Replikanta. To nechci. Zase jsem to udělal blbě. Tak, přijmu práci. Mě tam portnou. A budu vyměňovat nějaký základní desky. V počítači. Portněte mě. Oni mě nikam neportli. Slibovali a prodat? Neportneš mě ty? Ne, jste jenom prostě prochází. Ne. Musím si přivolat vejtah. No, nevím teda. Přečetl jsem si to nějak blbě. Přijmul jsem vůbec tu práci. Proč mě to nikam neportlo? Jsem z toho nějakej zmetenej. Ani nepoznám, jestli tu práci mám nebo ne. Musím zpátky. Zase zpátky a znovu se tam podívat. Já jsem čekal, že je to automatika. Ono nic. Evropa, vystoupit. Teď jsem odsaď odjel. Mám tu pracovní povolení. Na tom počítači to ale nepoznám, protože ten je tam furt. I když už to mám přijmutý. Ježiš, než tam vylezu, kdyby sem dali normální schody. Ne, oni sem dají výtah. Pak s tím neumějí zacházet. Zůstane nahoře, když jsem dole. No, i to mám přijmutý, tak co chcete? Já si to ještě jednou přečtu. Titan Senior. Titan. Kde sídlí Titani? Tvoje mise vyměnit desku. 1,5 minuty. Teleport.
o patro níž tě tam veme přímo. Aha. Tady je nějaký teleport, jo. Tady dole. Tam je akorát dobíječ a safe. Jo, to nade mnou. Ježišmarja, ty to nemůžu řešit. To oko zelený, to je teleport. Jsem si říkal, že to je nějaký divný. Tomuhle říkají počítač, nebo co, nebo to bude někde na konci. No, teď mě to tady usmaží, no, tak to už je v háji. Tady to mám nějak přeběhnout a přeskákat. Musím se nacvičit. Musím zapnout. Tamhle vpravo nevím, co je, nebudu to zkoumat, radši jdu. Jsem nekoukal, ale co je dole, tak nevím, co mě tam čeká. Sakra, ani nevím, jak jsem udělal. Teď to budu muset zopakovat. Ne. Tak to jsem moc nezopakoval. Jdu dolů. Kam teď? Doprava. Joha, no to nedojelo až dolů. Kolik je čas? Tady není nikde čas? Jo. No, takže dobrá taktika spadnout tam, pak se z toho dostanu, no tak to už po druhý neudělám. Co je tohle zase? Kámen. Kam mám hodit ten kámen? Asi dolů někam. Co je tohle? Terminál kart. Hoď ten kámen. Kámen hoď. Ne tak daleko. Do prčic. No, tam jsem ho dolů měl se mu hodit, co jsem chtěl, že nevím, jak daleko to hází. Jsem za celý život hodil jeden kámen. Já to nemám vzatý. Mě zajímá, jestli to můžu uložit, když mám tu misi přijmutou. To zkusím. Já nemám ten. Takhle. Na takový trapný věci jsem zhebnul. Na házení šutru. Jsem tam přežil mnohem nebezpečnější věci. No, zdá se, že to jde uložit s aktivní misí. Zdravě, jestli to teďka taky přežiju. Já si myslím, že ne, teďka to bude jenom horší už. Takže mě to nevíc uclo. No, to musím ještě zastavit. Já jsem tam měl nějaký speciální chmaty. Tady už mám skákat. Jo, sakra. Předpokládám, že tohle mě okamžitě vypaří. No tak to už je váj, to už je váj. Ten odpočet by se tady hodil, teda abych aspoň věděl zhruba. Jestli mám šanci nebo ne. Tady jsem měl nějaký speciální kotrmelec za jízdy. To je to. Tam nechytím, no přesně. Prčic. Stejně mi to nevyšlo jako minule. Tak tady bude ještě ta hrozná věc, kde jsem měl nějak spadnout. A pak přeskočit. Spadnout a pak přeskočit. Jo, dobrý. Možná to šlo přeskočit úplně, ale to nevadí do prčic. Tamhle už to určitě bylo. Ale já jsem to tam na začátku stejně zkazil, takže si to zopáknu. Nevypadá to úplně těžce. Akorát tady chci načasovat
Teďka ještě asi nemám skákat. Mám sakra do prčic, to je moc blízko. Takový zdržování, to už jsem měl být dávno. Jestli je to přesně na sekundy, no, tak to už nemám dávno šanci. Hezky, teďka jsem to udělal líp. Myslel jsem lepší věc. To vypadalo, že je to delší předtím. Tak, tady musím zase udělat specialitu. Tady mě to zase klepne, že jo. Já se chci skrčit a udělat kotrmelec, ale on jak se skrčí, tak vystrčí hlavu dopředu přímo do toho zeleného. A klepne o to. Jo, já jsem si myslel, že by šlo udělat, teď jsem to udělal tak trochu ze zoufalství. No, tohle bylo taky trošku zoufalý. Teď si tady rychle navolím, předpokládám, že čas ubíhá i teď. Tohle, hodím to, doufám, že to tam trefím. Samozřejmě, že ne. Prčic. Neumím hodit šutr. Nemůžu hodit třeba takhle nějak. A to můžu položit. Nechci položit. Já neumím zacházet se šutrem, to je největší problém. Já tam nehodím. Takhle. Jo, vypadá to, že to tam dopadlo. Jenže ono mi to bouchlo. Ono to tam asi nedopadlo. To jsem teprve v druhém levelu v celé hře, jo. Ale jakmile dokončím tenhle level, tak už letím na zem a to už je asi konec hry, si myslím. Ale zřejmě asi ne teda, no. Takže opravdu to asi bude na sekundy. S šutrem už asi vím jak. Bejt úplně vpravo a hodit ho. Takže to by mělo být jednoduchý. Tohle je jednoduchý, to ještě nevím s tím zeleným nahoře, jak to udělat tady. Tak tohle je mnohem pomalejší, to jsem se měl nechat radši přizabít. Hezky mi to šlo a tady jsem to všechno zmrvil. Teďka musím udělat ten speciální skok. Dobrý. Taky. Vemu si to. Navolím. Úplně dozadu. Hodím. On se tam zasekne. On se tam zasekne. Já jsem háj. A ještě si můžu vylít sem nahoru. No. K čemu mi to je? Co to je? To něco bliká. Ježíš, ten šuter tam bude snad na nic, ne? Tam je nějaký detektor. A ten detektor mi zavolal. Ježiši Maria. Terminál. Místo pro kartu. Místo pro kartu, dej tam kartu. Terminál kart. Mi to bouchlo do ksichtu, že jo? A to nestih. Už jsem tam tu kartu měl. A bouchne mi to do ksichtu. Pane bože. Milisekundu předtím. To snad není pravda. Tam psali o třech kartách a mám vyměnit jenom jednu. No, takže znova skok. Tak teďka aspoň zjistím, jestli mě tohle úplně vypaří. Jo. Dobře. Tak tenhle skok je sice v pohodě, ale musím skákat brzo. Už když lezu za obraz,
tak asi mám skákat už. Jo. Dobrý. Kotrmelec dolů, pak se nechám praštit do hlavy. Kotrmelec. To jsem přesně nechtěl. Tak. No. Jsem teď myslel, že ten šuter mám hodit dolů na to čidlo, co je tam dole. Že to zavolá ten výtah nahoru. Musel chodit ani takhle okolo, jsem to mohl vzít tady tou první stranou. Takže to šlo ještě urychlit. Kartu. Co je? Jak to, že to tam nemůžu dát? Terminal card. Replikant foto. Čas. Aha, tady vidím čas. Místo pro kartu. No, tak ji tam chci dát a nejde. To nechápu. Vyskákat někam nahoru asi nemám. No nejde tam dát? Tak já nevím. Co to má znamenat? Čekat. Tady vyberu tu kartu. Aha, ji nemám teď. Prčic. Když tam mohl dát ten čas. Tak to teda nevím, co mám dělat. Tam nešla dát. Nic mě nenapadá. Já jsem myslel možná ještě, že by šlo vylíct nahoru někam a tam to dát, ale to taky vypadá, že ne. Takže nevím. Teď jsem to udělal bez chejbávání a rovnou jsem se nechal zabít. Vidím to na zákys. Když je to na čas, tak tam nemůžu nic vymýšlet. Asi to tady zkouším blbě. Ne, na dálku to nereaguje, musím blízko. Terminal card. Ten šuter, proč je tam ten šuter? Nemám si ho vzít a něco tady s ním províst někde. To jsem z toho blázen. 7 času. Co je tam ten šutr? Kam mám dát tu kartu? Tady jsem v terminálu. Když se na něj podívám, tak mi řekne, že potřebuje kartu. A když ji tam chci dát, tak nic.
Tady je místo pro kartu. A dát tam nejde. Force field. Pracovní povolení, mapa, kredity, pistole, replikantský foto. Co kdybych si vzal ten čas a dal tam ten čas? Proč blikám? Já jsem v koncích. Já se tam dostanu, ale neumím tam dát kartu. Jsem se podívat na video, protože tady chodí zase týden furt dokola a pak tam 7 sekund něco zkoušet. Ježíš Maria. Se portnu. Tak to teda netuším. Se musím podívat. Bohužel. Tajně se podívám na video. Musím ale najít nějaký. Který kde je. Tady. Long play. Podívám se tady, červený level tady. To tam taky šoupnu, kde takhle. On takhle běží. Počkat, mohl bych se podívat, jak dělá tam to. Kde já se vždycky nechám zabít. Proběhne. Tady, co udělá. Vyleze. Aha, no takhle pomalu, to já to dělám rychlejiš teda. Posunu to dopředu. Něco s tím šutrem tam možná bude. Vyleze nahoru, aktivuje to. Pak si veme šutr. Jo. A něco s tím bude dělat, ale co? Jako hodí to do toho, aby to zničil a pak tam dal, nevím. Se ještě prohlídnu, než to vyvede. Jako někam hodí ten šutr asi. Vůbec nevidím, kam by ho mohl hodit. Jde. Kartu veme. Co to je? Proč tam? A jenom tam, jo, to funguje. Se mi nějak nezdá. Přijde spíš, že u mě nějaká chyba. No, zkusím to jako on, tamhle jak končí ta zeď, no. Tady. To nevím teda, jestli bude fungovat. Nevím, nevím, moc se mi tomu nechce věřit. A proč si bral ten šuter vůbec? Nemá ho mít jako u sebe. Že potřebuje šuter a co to je za blbost? No teda nechápu. Nechápu, ale nevadí. Asi to vemu rovnou do ruky. Ten šutr taky vemu a dám to, zkusím to dát nejdřív normálně, jako jsem to dával, jestli to najednou půjde, díky tomu, že mám šutr v ruce, což je blbost. A potom to dám tam, kam to dával on. Jsem to zkoušel na víc míst, no ale asi ne přesně na to, jako, protože ono to tam píše, že u toho stojím na dost velký šířce. Mě ještě nenapadlo, že musím chodit někam. Jako napadlo mě to vlastně. Já jsem chodil ještě kousek vedle a vedle, ale taky nic, no. Možná ne přesně jako on. Hezky. Jako profík jsem to prošel. Já jsem to sice prošel jako profík, ale už jsem to tam nedal na konci. Tady dělám takovýhle růzy. Tady jsem to neudělal jako profík. Tady to udělal líp on. Tak.
dacem. Nejde. Jako byly tam dole tři okýnka. A oni říkali něco o třech deskách. Jestli jsem měl vyměnit jednu špatnou z těch tří. A náhodou to byla teďka ta třetí. A mělo to být prostě tak, že přijdu k jedný, nejde, ke druhý, nejde, ke třetí, jde. Tak možná, ale to by to snad mělo být označený jako stojíš u první desky, zkus to, stojíš u druhé desky a stojíš u třetí. Abych to nebral jako jeden celek. No divný teda. Zvláštní. Jak to mám s životností? 4, to je maximum, ne? No. Uložíme. Mě to úplně vytrhlo z té pracovní morálky. Tak, kolik mám peněz? Už budu mít 1500. 1300? Hele, ještě jedna mise a mám na falešní papíry. Uživatel New Washington. Pro město budu pracovat. Restricted Area 3. Byla přepadena dnes v noci kolonií mutantů. A bojíme se, že budou útočit na populaci. Tvoje mise je vyčistit to tam. Za 6 kill. To vyčistím, když už jsem vyčistil ty androidy. Tak vyčistím i tohle. Co chtějí kartu? Frknu jí tam. O trojce mluvili, že jo? Kde pak je trojka? Se podívám až tam od toho. U metra. Ježišmarja, ne. Jak to zabrzdí ještě? Normálně to tak nezabrzdí, jenom když je na kraji propasti. Trojka, hele, to je tady. Ozbrojíme se. Tady je zajímavý, že on když nemá zbraň a běží a ještě dělá tu animaci nějakou a já v té animaci zmáčknu mezerník, že chci si vytáhnout zbraň, tak on nejdřív dodělá tu animaci toho běhu, zabrzdí a potom skutečně tu zbraň vytáhne. A já jsem často zvyklý z různých her, že dokončí animaci a už to neudělá, že pak musím zmáčknout. No a když tohle to udělám právě, že to zmáčknu ještě pak, tak on to pochopí tak, jako že jí má zase zandat. A to mě často dělá problémy. Přitom stačí té hře věřit. Prostě to zmáčknout jednou a počkat, až se všechno dokončí. Je pak v nějakém boji a chci rychle vyndat zbraň a místo toho jí zase zandám. Safe. Jo, dobře, takže já si to tady uložím. Tamhle je voko, ale to není teleport, to je jiný voko. Tak tady dole jsou takhle blbě postavení, že to mě trefí, no. Co když se tady takhle spustím, budou po mně střílet? Budou. Tak, spustím se dál. Předpokládám, že u sebe nic neměli. Asi bych to měl asi zkontrolovat, kdyby náhodou... Aha, už tady nejsou. Teď vidím, že u sebe nic neměli. To není dobrý. Radši spadnu na druhé straně, abych se nemusel aspoň otáčet. Ušetřím nějaký čas. Takže pustím se a hned zmáčknu mezerník a počkám. Já mám ještě ty štíty vlastně. Tentokrát ta animace byla rychlá. Teď ne. Ne, mám asi všechny zabít, že jo. Tak to se tam musím vrátit. To bude horší. Co s tímhle udělám? S tím asi už nic neudělám. Jak to tady vypadá?
Kámen mám jeden. Jsem měl asi nějak využít. Bych tady asi skočil do dálky. To nevím, jestli přeskočím až za ně. Zkusím to. To bylo zajímavé. On ho střelil dozad a já ho popravil. Tady dole nic není. Teď čeknu, jestli tady něco není. Není. Tak se musím mít ozbrojený. Okamžitě střílet. Nic. Nějaký přivolávač. Něčeho. Tady je druhý přivolávač něčeho. Další přivolávač. A jsem háj. Já jsem nezabil toho posledního a ten má určitě klíč a teďka už ho nedostanu. To není dobré. No, budu to muset opakovat, protože já ho nesejmu. Mám sice štít, ale já musím vylézt do další obrazovky a to nepůjde. Co tohle to tady na mě čumí? Neodevřelo mi to náhodou ty dveře, asi jo? A tady můžu vyset, nemůžu. Střílej, ježišmar, ještě, že on se tam tak rozmýšlel, já jsem chtěl hodit tady tu. No, ještě vím, že ono se to hází něčím úplně jiným. No. Tady je klíč. Sebral si klíč, no akorát, že já mám nula životnosti, že jo? Takže to už nepřežiju, mě tam někdo odpráskne. Radši se nebudu koukat, kolik mám. Stejně to nijak neovlivním. Takže teď si tam dám klíč, použiju. Entrem. Tak. Táhnu zbraň. A prosím vás, nezabíjejte mě. Zase takhle blbě. Tohle sice odevřu, ale... Cože? Tam je něco na zemi, že jo? Kámen. Jo, jasně. Kámen musím hodit sem, aby to zůstalo otevřený, ale to není ten problém. Problém je on. Co s ním budu dělat? Musím použít štít. Vylezu nahoru. Použiju štít, vytáhnu zbraň a hned to odprásknu. To nevím, jestli zvládnu. Něco mi spadlo na hlavu, vybouchlo a nic mi to neudělalo. Takže se stal zázrak a já žiju. Zatím. Ještě žiju. Nějaký miny tam byly. Teď už ale se podívám, kolik mám životnosti, protože mám nula. No prčic. Proč mám pravdu? Tamhle je mina. Co kdybych ho tam nalákal šutrem? Jestli to půjde. To asi nepůjde. Navíc já ho hodím daleko. Ano, on to aspoň zničil. No. Mě zabije? Já nevím, jak je mám zabíjet tak, aby mě nezabili. Když on tam číhá a já se tam pověsím dolů, vylezu, tak někdy on je zblblej a nic neudělá. Ale tak jako nic jiného vymyslet nemůžu. Ještě tam můžu... A to jsem nechtěl. Ještě tam můžu hodit... Tady tu obranu říkám. Takhle. Takže skočím, budu se chytat. To je takových akcí. Hodil jsem to pozdě. Já jsem myslel, že se chytím dolů. Já jsem tam přeskočil úplně. Takže celý znova.
řekněte, jak tohle to mám přežívat. A kdybych takhle skočil k němu. A takhle je zabilo. To je vždycky nějaká náhoda, mi to přijde, že to takhle přežiju. Počkat, abych si to mohl teďka uložit. Jenže já tam asi neskočím. Skočím. Musím dělat automatický skok. Počkat, já jsem zapomněl, jak se to dělá. Jo. Jenom se rozeběhnu a pak už nedržím běhání. Jo. Takhle. Takže tady tím jsem si pomohl. Si to uložím a už to bude bez nich. Nevím teda, co to tak dlouho, kde a jak ukládá. A kód mám furt jenom druhej. Mě zajímalo, kolik je tam levelů. Aha, on mi to zabilo úplně. Když jsem říkal, že tudy. Zkusím tam. Já jsem si to nevybral. Tohle. Zase nemám zbraň. Kdybych tam neházel ten štít a rovnou vytáhl zbraň a zabil ho, tak by to bylo asi lepší. No, tady je tenhle ten parchant. Mě netrefil. No, sebral jsem klíč. Je to v pohodě a tady to v pohodě není. Oni jsou nějaký pidlovoký. Asi se jich zbytečně bojím. A sakra, to nebylo dobrý. No, dobrý. Tak, potřebuju klíč. Počkat, tady byly nějak ty miny, nebo co? Mě to hned se smažilo. Měl bych to nějak tam proběhnout radši. Ať mě radši zabijou dole, než rovnou tady nahoře. Mě to ještě odhodilo zase zpátky, takže já to radši takhle proběhnu a skočím. Aha, to tady ještě nebylo. Dobře. Jo, tady musím hodit šutr. Tak, kámen hodit, teď nebudu házet žádný obrany, prostě ho jenom oddělám. No a teď mě oddělalo tohle, což mě minule neoddělalo. Tohle přeskočím. Tak. Dobrý. No ale co s ním? Musím k němu. Taková obří mina. By odbouchla celý patro. Co tam tancuje? Takhle se to dělá. Tak. Co dělá tohle? Nepřijede něco nahoru? Nevím. Nevím, co to udělalo. Ale šáhnul jsem na to. Tak trošku žiju. Tady se mi něco nelíbí, tady se mi toho nelíbí víc. Takže já radši skočím. Tak, tamhle něco na zdi, nevím, co s tím. Tamhle nahoru nevím, jestli tam na ty sloupy můžu spadnout, anebo spadnu až dolů, takže já se radši pustím. Takhle. Vypadá, že je zábradlí, ale moc tomu nevěřím. Jo, je, dobrý. Počkej, tamhle to nevede, takže já musím doprava jenom. Ježiš, co jsem to provedl? Dobrý, tady jsem v bezpečí. To vypadá tady.
Kde jsem? Asi nahoře. Já se nevidím. Ježišmarja, on tam stojí a nevytahuje zbraň. Kdože mě trefuje? A jeho ne, sakra. Cípni konečně. No, věci se tady staly zrady. Potřeboval nějaký dobíječ. Tamhle dole je nějaký. Ale já nemám klíče. Nebo mám? Nemám. Já jsem v háji. Ale úplně v jiným, než jsem myslel, že budu. Já nemám klíč. Je to možný? Ale nikam nevede. Tamhle je klíč. Vpravo dole. Tam musím teda horem. Jo, tamhle je cesta, aha. No, jenže já mám nula životnosti a tam je tenhle ten blbec. To není dobrý. Ježiš, to po mně ještě jde. Jak to? Mě to odstřelilo z druhého obrazu. Sakra, ta práce začíná být těžší a těžší. To je dobrý. Se blbě. Když on se kreje na schvál, nebo je skrčený. To je škoda, to je úplně zbytečný, takhle se tady zranit na začátku. Naštěstí jsou docela pidlovoký, takže ono by to celkem šlo, kdybych nedělal úplný blbosti. A ono s těma animacema to není úplně jednodušší. A tyhle se tady přece nějak postřílejí vždycky. Já to se takhle rozeběhnu, skočím. To nebylo dobrý, no tak teďka už jsem úplně mrtvej. Navíc nevím, jestli tady nesmím opravdu nikoho nechat ani živýho. Si myslím teda, že podle zadání ne. To už vůbec nemá smysl. A radši ani nekoukám, kolik toho mám. A to radši se teda podívám. Dva jo, ještě. Tahle ta záležitost kolem šutru. Nevím, to byla asi nějaká chyba, že jsem se tomu předtím vyhnul. Jsem myslel, že tam ještě nebudou ty miny. No a co s tímhle? Tady jsem hodil ten kámen a zničil tu minu. Pak jsem tam normálně skočil a zabil ho, tak já tam normálně skočím a zabiju ho. Bych neměl zase 10krát zandat zbraň, jo. To byl přesně ten problém, ale naštěstí mi to vyšlo. Počkat, tady mám skočit doprava, že jo. Já už zase nevím, co tam je. Jo, tady není nic. Tady jenom začne po mně střílet to dělo, které mě popravilo dozad a popraví mě znova. Musím to doběhnout. A sednout.
Doufám, že vystrčíš hlavu a já tě zabiju, no tak asi ne. Já nevím, jak tohle mám zabít. Jo, počkat, já mám vlastně ten štít tady na to, aby se to možná využilo. No. Prčic. No, ale tohle jsem zkazil už tady na začátku. Tak. Nezazmatkovat a prostě ho oddělat. Tady nebudu muset klekat. Tak tohle už by šlo. Jestli oni se takhle minou vždycky, tak tohle bych měl už nacvičený. Tady se rozeběhnu. Tady to ještě nacvičený nemám. Sice vím, jak to chci udělat, ale nikdy se mi to nepovede. On ho popravil. Blbý je, že on sice... Jo, já si tady můžu takhle otáčet tu zbraň jak chci. A než on dokončí tu animaci, tak klidně můžu zmáčknout mezerník. A až ji dokončí, tak zatáhne tu zbraň. Ale už to nefunguje s otáčením. A když se chci otočit, a pak zjistím, že se chci otočit na druhou stranu, třeba doprava a doleva, tak dám doprava doleva a on se otočí jenom doprava. Tu druhou věc už neudělá. Ale když udělám místo doprava doleva, udělám doprava a zatáhnout zbraň, tak to zatáhnutí zbraně potom udělá. Taková nekonzistence. No. Takže já tam potom stojím a čumím na druhou stranu, protože já skočím doleva, koukám doleva a potřebuji se po skoku otočit doprava. Takže já skočím, dopadnu a zmáčknu doprava a on dodělá animaci, že doskočil. Ale doprava už se neotočí. Já musím počkat, až ta animace skončí a pak teprve dá doprava. Na rozdíl od toho zandávání a vyndávání zbraně. To udělá sám po tom dokončení té animace. No, takže tady mě zbytečně trefili. Jsem se používá tím druhým. Co já tam budu potřebovat? Shooter nebo štít, ale nejdřív asi shooter. Jo, to je tady. Si vemu asi ten štít, ale tady ho stejně nepoužiju. A kdyby náhodou... Hm. Tady nevím, co s tím. Držím ještě předtím, než zmizí tenhle první obraz a on mě prostě odpráskne dřív, no. Tak netuším, co s tím. Jak to, že jsem tam nedoskočil? Ani se nechytil, protože jsem nedržel. No, tohle bude problém. Ale furt tady dělám chyby. Teď uvidíme, jestli to opravdu funguje, jak jsem si myslel. Ne, nefunguje. Oni někdy se minou a někdy prostě ne. Já to zkusím tam doběhnout a vůbec si tady nezabíjet. Což bude asi ještě těžší. Když já jsem si nevzal ten klíč, jo. No, tak to je na prd. Už mě může zabít. Já si myslím, že tady jsem skončil. Tady nevím, jak na ně. No. Já jsem si myslel, že oni už jsou jako na začátku dělají vždycky to samý, že se netrefí, ale teďka se trefil. No, jestli používá ten štít, ten takovou strašně malou chviličku, že mi to stejně nepomůže. Pustím se, vyndám zbraň a zabiju ho. Prostě to teďka z nějakého důvodu nevíde. No, tak to nebylo dobrý.
kolik mám těch kreditů? To je škoda, teďka už bych měl na ty papíry falešný. Prčic. O mě štve. Já si myslím, že tohle to teďka už nedám. Taky už to hraju 3,5 hodiny. Tím štítem. Když mi dali ten štít, tak ho mám používat, no. Asi jasný. Že používat tohleto všechno dohromady, když to trvá tak krátkou dobu. A tam stojím a čumím na něj, no. A stejně to ten štít nehodilo. Proč mám zbraň? Vždyť jsem si vybíral ten štít. Teďka on zase se skrérou. Už mám ubraný dva životy. Tady na začátku úplně, no. A to ještě tady jsem to dělal bez ztráty. No, tady jsem se měl rozeběhnout, tady je to s tím otočením, ale stejně to nestihnu. Rozeběhnu, skočím. No a teď jsem si zase splet ty tlačítka, jo. Ne, on to prostě nevytáhne, tu zbraň. Teď ji vytáhne, když spadne dolů. No, ono by to možná šlo s tím štítem dohromady, jenže to musím enterem házet štít, který je tam půl sekundy, mezerníkem vytahovat zbraň a kontrolem střílet. No, tady mi potom spadne na hlavu. Ta bomba, vůbec neumím zabránit. Jak bude šutr. Hodím. No a jak tady mám bezpečně vylíst, aby mě nezabil? Hleda s tím štítem. To znamená držet, dát nahoru, začít líst nahoru, do toho zmáčknout mezerník, potom zmáčknout enter a potom držet kontrol, abych ho zastřelil. To je prostě milion kombinací. A ještě rychle za sebou. Vylejzám. Já bych vylez a rychle slez, že by to spadlo na prázdno těžko. A házel jsem štít teď dokonce. Dokonce jsem na to pamatoval, ale nehodilo ho to. Celou dobu jsem držel střílení. Nevystřelilo to. Ještě vyzkouším, když tady mám ten štít. Držím střílení. Ne. Jestli to během toho střílení hází štít, já myslím, že jo. A tam se to prostě nestalo. Ne. Aha. Takže a už ani během té animace, co vyndává tu zbraň, tak já nemůžu hodit štít. Ne, já ho nemůžu hodit jenom, když střílím. Když držím zmáčknutý tlačítko na střílení, tak už nemůžu hodit štít. A jedno, co se děje. Teď můžu, při animaci taky můžu. No. Ale když držím střílení teď a mačkám do toho enter, tak už to nehodím. Ne, tak já jsem tady skončil, no, bohužel. Já si to uložím tady někam. Kdybych náhodou chtěl navázat někdy. Protože bych se chtěl podívat dál, no ale tohle je peklo. A kde se tady ukládá hra? Save state.
Flash Bacuk. Tak, mám to připravený již tak na jindy. No tohle by mi dalo zabrat, ale šlo by to. Samozřejmě, že by to šlo. Zajímalo by mě, co bude potom dál, no když si koupím ty falešní papíry, půjdu do té televizní soutěže, tam nevím, co se bude dít. Tu předpokládám musím vyhrát, abych vyhrál ten lístek a poletím na zemi. No a to jsem teprve na druhé disketě a na první disketě bylo intro. Takže na jedné disketě jsem celou dobu hrál a pak jsou ještě dvě diskety. Nevím, co tam. Řekněme, že na poslední bude outro. No za mě zase jsem objevil něco nového, protože já jsem, jak jsem říkal na začátku, hrál jsem to už, mnohokrát jsem to začínal, líbilo se mi to, jak je to animovaný pěkně, že tam mám nekonečno nábojů, i když o to nakonec ani moc nejde. A že to má takovou pěknou grafiku v té džungli. No ale z té džungle jsem se nikdy nedostal. Až potom myslím si, že když jsem to někdy, jsem si na to vzpomněl, že vlastně jsem na Amize hrával tuhle tu hru, nebo se o to pokoušel aspoň. Takže si to zahraju na emulátoru. Tak tam jsem se potom dostal, myslím, že do tady toho světa. Ale jenom někam na začátek. Vím, že jsem tam nemohl dokázat vyskočit hned v tom začátku, v těch prvních dvou obrazovkách nahoru. Jak se tam musí skočit, takže on sám skočí a chytí se vlastně. Ale když já skočím, tak skočím míň a nechytím se. A vypadá to podobně, ten skok. Tak to vím, že s tím jsem tam měl problém. Ale potom dál, že bych tady už pracoval na pracovní povolení a takový, tak to vůbec. To už jsem nehrál. Takže tohle bylo celý pro mě nový. A úplně to tu hru změnilo. Tahle grafika je sice mi připadá taková horší než ta džungle. Ta džungle byla pěkná, tohle je takový jednoduchý. Ale úplně se ta hra změnila, úplně z něčeho jiného. Tam to byl takový princ z Perzie, akorát, že princ z džungle s pistolí. A tohle, to je nějaký simulátor práce. Takže úplně něco jiného. A docela dost zajímavý teda. Chtěl bych se dostat dál, no ale je to už tady to těžký. Asi tam dělám něco blbě, moc tomu nerozumím, jak by se to mělo udělat, protože že by to se to mělo dělat tak jako na náhodu, že musím to hrát tolikrát, až náhodou mě netrefějí. To se mi nezdá, takže to asi tam dělám ještě nějaký blbosti. Ale snad jsem přišel už na všechno ovládání, který byl asi ten největší problém v tom, že jsem se nikam nedostal, protože jsem prostě nevěděl, že je tam takovýhle ovládání, že když držím dopředu a běžím a do toho skočím, tak máchnu do vzduchu a nikam nedoskočím. Ale když nedržím dopředu a jenom ťuknu, tak on skočí najednou o metr vejš, sám, od sebe. A nebo ty výtahy, no, to jsem pěkně zakysnul tam na začátku. Jsem nevěděl, že se jezdí výtahama, no. Tam zmátli ty přivolávače, protože on je to udělaný samozřejmě tak, že já tím výtahem někam můžu vyjet a pak jinudy se dostanu dolů a ten výtah už je nahoře a já bych bez toho přivolávače se tam nedostal už znova. Takže na něco šlápnu a on to přivolá dolů. No já jsem si díky tomu myslel, že ten výtah jezdí jenom, když na něco šlápnu. Ale pak u toho dlouhého výtahu tam v té džungli ještě jsem zkoušel, jsem na tom stál. Zkoušel jsem právě zmáčknout a dát nahoru nebo dolů, takhle se většinou výtahama jezdí. A nic to nedělalo, tak jsem tam stál asi nějak blbě, nebo jsem to dělal nějak blbě, no. Až jsem se musel podívat na video, jak se to dělá, no. A druhá věc, co mě tam zasekla, byl ten reaktor, kde jsem měl vyměnit tu desku. Možná jsem si to blbě přečet, že jednu ze tří, ne tři, protože jsem tam vyměnil skutečně jednu a asi jsem to měl dělat náhodně, no ale jak jsem říkal, no, tam mám jeden velký reaktor, ke kterému, když přijdu, jak mi to píše, seš u reaktoru. A tam máš vyměnit tu desku, jednu. Vidíš díru na desku, vymění. A nejde to. No ale jestli to mělo být jako, že dole jsou ty tři okýnka, tam nějaký tři okýnka byly. Vypadalo teda jako normálně, jako součást celý té grafiky. A že já jsem to měl zkusit do všech těch tří. A nebo jenom do toho třetího. To mi přišlo hrozně divný. Jo. Jsem z toho ani nepochopil. To přišlo jako, že to nefunguje. A kdyby to bylo právě, že přijdu k prvnímu okýnku a nenapíše mi to, seš u reaktoru, ale napsalo by mi to, seš u prvního okýnka, udělám krok dál, seš u druhého okýnka. No tak jasný, tak teď už bych věděl. No ale takhle, když tam přijdu, tam mi to napíše, tady použij desku, tak já ji použiju, ono nic. A skončí
čas a vybouchne to a můžu to dělat znova. Tak tam už jsem fakt nevěděl co. No a jinak ta ovladatelnost, tak animace je super. Jak je to všechno pěkně animovaný. A i takový věci, jako že když zabrzdím, tak samozřejmě normálně zabrzdí pěkně tou animací, ale když zabrzdím na kraji toho převisu nějakýho, tak tam vrávorá ještě, já to schválně zkusím tady. Běžím, zastavím, tak normálně zabrzdí. A když zastavím tamhle na kraji, tak teď to nejde. Teď to zrovna nešlo, to je zajímavý. Já už se tam nedostanu. A dostanu možná, když poběžím automaticky. Nechám, ať on si tam skočí tak. Tak možná je to jenom u nějakých děr. Jo, teď? Jak to, jak se to jako předklonilo? Tak to je super, ty animace. To je prostě parádní. Ale samozřejmě, jak jsem tady s tím zápolil, tak to má ten neduch. Samozřejmě, čím plynulejší, realističtější animace tam jsou v takových hrách, tak tím je to vlastně míň akční a člověk chce něco udělat, chce někam zamířit, vystřelit a teď musí čekat, až ta animace proběhne. Takže v tom je ten problém. A ještě tady je ta nekonzistence, o čem jsem mluvil před chvílí, že vlastně do foroty se zapamatuje, co já udělám, ale jenom u něčeho. Takže já skočím, on tam provádí animaci do skoku a pokud během toho já zmáčknu mezerník, to znamená vyndat zbraň, tak pak už nemusím nic dělat, jenom čekám, až on dodělá ten doskok a pak vytáhne tu zbraň a začne střílet, když teda držím střílení. No, ale třeba když se chci otočit místo toho vytáhnutí zbraně, tak to neudělá. Zase udělám to úplně stejně, že skočím a během toho, co dělá ten doskok, tu animaci, tak dám doprava, aby se otočil potom, až dodělá tu animaci. A on dodělá animaci doskoku a nic. Ale když je to s tou vytažení nebo zandání zbraní, tak tam to udělá. No a pak to člověka tak zmaté, že vlastně neví, čemu má věřit. A když potřebuje rychle vytáhnout zbraň, a teď se tam ještě dělají nějaký animace a zmáčknu vytahování zbraně, ono se nic neděje, protože ještě nedodělal animaci. Tak to zmáčknu znova. No a výsledek toho je, že on dodělá animaci, vytáhne zbraň a zatáhne ji a já nemám čím střílet zase. Takže takovýhle zmatky se tam potom dějou. A chtěl by to se synchronizovat nějak, aby všechno fungovalo jedním nebo druhým způsobem. Aby buď to nikdy nevytahovalo tu zbraň, až teprve, když se dodělá animace a potom teprve zmáčknu. A nebo aby všechno se dělo už předem, když to zmáčknu, ještě než se dodělá animace a potom samo. To by bylo lepší, než takhle napůl. Takže pak se tam děli se tam takový zmatky, jako že já skočím před nepřítele. A on mi ještě tak blbej, že mě ani netrefí, nebo po mně zrovna náhodou nestřílí. A já tam vyndávám, zandávám zbraň, otáčím se, vyndávám, zandávám. A pak mě teprve zastřelí, no. Kdybych jenom tam skočil, vyndal, zastřelil, tak bylo hotovo. Ale ne. No a kor ještě v takovémhle levelu, kde musím zabít 10 nepřátel, nebo ještě víc, nebo kolik jich tam je. A stane se mi tohleto někde tam, tak to je úplně na prd. Ale i tak by se to dalo naučit. No. Snad. Ale u některých těch věcí, co se tady dějou, tak tam nevidím východisko, jak to udělat, protože ty nepřátelé, třeba je nade mnou nad plošinkou, jako jsem teďka já bych byl pod tím. A jak já ho mám zabít? Dostanu se tam jediným způsobem, že vyskočím ze zdola nahoru. Pak on vyleze tou animací nahoru a během toho, co leze, tak je vlastně zranitelný. A tam můžu jenom čekat na to, jestli on mě netrefí, anebo po mně vůbec nevystřelí. Ale když se prostě rozhodne mě trefit, tak já s tím nic neudělám a sestřelí mě dolů. Můžu tam líst znovu a zase mě sestřelí dolů. A nevím, co s tím. Takže takovýhle věci nevím, jak řešit. No. A možná je to vypočítané tak, že občas mě můžou trefit, že to mám jako nějakou životnost do foroty. A jenom ty jasné situace mám vyřešit tak, aby mě netrefili. I když stejně, kolikrát se stane, že jdu do dalšího obrazu, kde vím, že je nepřítel. A už když jsem tady v tom a už zalejzám za obraz, tak už držím střílení. Jdu tam se zbraní, nevytahuju nic, už mám v ruce, držím střílení, že vím, že jak on dodělá ten krok, tak začne střílet úplně okamžitě, jak nejrychlejší to vůbec je možný.
A stejně v tom případě někdy, když se rozhodne ten nepřítel po mně okamžitě střílet, tak mě prostě sejme. A to teda netuším, jak na to. Každopádně ta hra, musím teda říct, že ta druhá část, tahle ta vošklivější taková, mě bavila i víc než ta džungle. Tady to bylo takový zajímavější. A docela bych se rád podíval dál, jak to vypadá ještě v dalších levelech, jak bych se dostal na tu zemi. Líbí se mi tam ty animace mezi těma různýma situacema, to je super. A o to víc jsem zvědavej teda na tu mekovskou verzi, kde ty animace budou asi nějaký, já nevím, třeba renderovaný. Tak jak to bude vypadat tam? On to možná, jestli budou renderovaný, tak to bude asi vypadat spíš hůř než tyhle kreslený. Protože tyhle jsou super. No a potom jako někdy ten vývoj s tou grafikou a se vším jde jako sice do lepších technologií, ale vypadá to hůř, než se to zase vymaká úplně a má to výkon a schopnosti na to, aby to bylo ještě i pěkný v té nové technologii. No. Ale zajímalo by mě to. Takže já to někdy zkusím rozchodit a spustit ještě tam tu verzi, ale tu už nebudu hrát takhle dlouho. Já by mě zajímalo, jak ty animace budou, i když zase ty animace by byly jaký dobrý vidět ty všechny. No. Ale když jsem nedohrál ani tohle, no, tak je těžký. Takže za mě rozhodně super hra tohleto. No. A jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, nebo si taky objednat hru na přání, jako udělal tady Petiu s flashbackem. A můžu zahrát zase něco takového, co mi poradí někdo jiný. Takže příště u další hry.